Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak jste slyšeli správně, vážení posluchači a diváci. Já vás opět zdravím dnes po 21. hodině, už dost. Vítek trochu přetahoval, ale to je v pořádku, to se nenechá nic dělat. My máme stejně času dost, hodinu a tři čtvrtě. A to je právě čas, kdy dnes opět budeme zkoumat manipulace a různé lži a doví co všechno veřejnoprávních médií. Dnes mám pro vás nového hosta, kterým je, jak již možná všichni vidíte, náš staroznámý člověk, který už dělal dávno tyto věci a teď se hodně dlouho už odmlčel, ale který dělal televizi nezávislou a všechno, je jim Petr Ortek. Petře, ahoj, já tě zdravím ve vysílání dnes. Ahoj Pavle, zdravím i posluchače a teď vlastně už i diváky Svobodného vysílače. Ano, a jako druhý je samozřejmě druhý v pořadí, je Honza Piroutek. Já tě zdravím, Honzo, taktéž, ahoj. Ahoj Pavle, ahoj Petře, zdravím posluchači, diváky tohoto pořadu. Ano, Milan Vidlák se pro dnešek omlouvá, neboť má nějakou důležitou, konferenci nebo co někde, na který musel jezdit do Ostravy, takže pro dnešek se omlouvá náš pravidelný host, s kterým jsem začal tento pořad dělat. Ale já si myslím, že na oživení to vůbec nevadí, když tu máme zkušeného harcovníka, jak se řekne, Petra Orteka, který určitě nás nenechá ve štychu a který určitě vám zase přinese nové a nové zajímavosti. I když, jak si říkal Petře, už tě to celkem moc nezajímá, tyto záležitosti, už se chováš dřív jako takový ten usedlej důchodce, nebo tomu tak není? Řekni něco pro začátek. Tak jako důchodce už teda vůbec neusedlej, jo, to v žádném případě. Ano. Takže tak, jak si lidi mysleli, už abych byl v důchodu, bude pohodička, tak já ji teda nemám v žádném případě. Já teda od rána do večera jsem permanentně furt v činnosti. Už mi i pár lidí řeklo, že mi to svědčí, že mi narůstají svaly. A co se teda týče toho, že už se o to nezajímám, tak ono to není tak úplně docela pravda. Já bych řekl, že už se v tom neangažuji takhle. Jo? Zajímám se stále, ale už jako se v tom neangažuji veřejně. Myslím si, že v svoji práci jsem nějakou odved a že ty teď čas dát příležitost zase jiným, že už jsem na té scéně byl docela dost dlouho a že tady spousta dalších lidí, kteří by se měli projevit a jsou třeba, mají větší přehled, víc schopností, možností, že jo? Takže nějaký ty nástupci, jo? Prostě jako, jak se říká, je správné je odejít včas, jo? Nenechat to do té chvíle, až o vás opadne zájem a už vás nikdo nebude chtít poslouchat, ale odejít v tom nejlepším, jak se říká, skončit, prostě, že jo? Nechat to tam dalším zase, takže asi takhle. No. Takže zajímám, no, ale už se neangažuju. A to jsme se právě domluvili už i dříve, že občas zajdeš k nám na Svobodný vysílač, který si vlastně i ty tenkrát před těma 5,5 roky, vlastně už je to 6 let, pomáhal rozjíždět a ta pomoc byla opravdu velmi, velmi dobrá, protože
také by to bylo těžký bez tebe, nebo ty z ty zkušenosti už jsem měl, já ne, takže vzpomínáš na to, jak jsme tady pláceli dohromady všelijak. Ne, já na to vzpomínám. Takže zpátky, vítej zpátky u projektu, na kterém jsem se podílel při jeho zrodu. Takže Petře, super. No a teď ještě Honzo Piroutka, vám taky trochu představím, ten, kdo ho nezná. Já tam takhle přepnu. Vy vidíte v tu chvilku nahoře takovej znak, nebo jak to nazval, logo Ústava suverénních občanů. To tam není jen tak ledabile, to je proto, že Honza Piroutek se zajímá a velice byl jeden, teda hlavní protagonista této ústavy, kterou vytvářel. A jak již mnozí víte, celá tato ústava, která je vytvořená, prakticky vypracovaná, skoro do detailu už, je na stránkách www.kouleso.cz, tam se to můžete na to mrknout, abyste viděli, jak by mohla vypadat ústava, občanská ústava, nikoliv ta jejich ústava, ale naše občanská ústava. Takže to je především Honza Piroutek. Honzo, ještě jednou zdravím do vysílání. Chceš tomu něco říct si k tomu, co jsem řekl? Já mám něco málo. Je to samozřejmě náročný projekt, do kterého se pustil v podstatě laik, protože já jsem inženýr kybernetiky nebo elektrotechniky, řekněme, nebo biomedicínského inženýrství a tak dále, ale věci byly takové, že nejdřív jsem se začal zajímat o internetový volební program a referenda. Zda se to dá nějakým způsobem sformulovat to zadání a pak to i realizovat případně na nějaké síti. Dokonce se tam i nabízel ministerstvu vnitra. Ty mě vypoklonkovali samozřejmě, protože to je nežádoucí, aby se volby odehrávaly levně, v podstatě velmi dobře zabezpečeně pomocí výpočetní techniky a tak dále. Takže okolo toho panuje spousta všejakých lží a mýtů, že se všechno dá kreknout a zneužít a tak dále. Tak samozřejmě, když se tak udělá, aby to šlo, no tak to tak bude, ale není, jak už říkal Stalin, není důležité, jak voliči volí, ani jak kdo hlasy počítá, ale kdo je potom ty hlasy interpretuje a má tu moc a sílu je uvízt do nějakých, řekněme, silových pozic. No a díky tomu, že jsem ten projekt uveřejnil, tak se našli jakýsi občanští aktivisté, kteří napsali taky návrh ústavy občanské a já jsem to trošku kritizoval, jejich práci, nějak ve zlým, jenom prostě s takovým tím analytickým způsobem je to trochu rozlobilo. A tak řekl, když jsi tak chytrej, tak něco napiš sám. A to jsem přijmul, protože to měli pravdu, protože když někdo něco kritizuje, tak máš sám předvíct, že jako je schopen něco jako uceleně udělat. Což jsem tak jako trochu udělal, jenomže pak jsem to chtěl editovat a tak dále. Přibral jsem k tomu spolupracovníky a ono se to dost jakoby rozplizlo. A teďko na té internetové adrese, co vám říkal Pavel Hlávka, www.kouleso.cz je to takový rozvrtaný, takže za to se moc omlouvám, ale jelikož jsem už taky naštěstí odešel do důchodu, abych se mohl věnovat něčemu smysluplnějšímu než úředničině, v podstatě dneska už inženýři dělají spíš úředníky než vynálezce a konstruktéry, tak slibuju, že někdy v zimě letos se už do toho zase dáme a učešeme to a dáme to do jakési podoby, která bude opravdu kompaktní snad a předatelná veřejnosti k všeobecné diskuzi a pak když se z toho vyvine nějaká občanská ústava v podstatě přímé demokracie nebo kompozitní demokracie, tak pokud by prošla schvalovacím referendem všeobčanským, tak pak by to mělo možná naději, aby se to nějak uplatnilo. Zatím je to taková diplomka rozvrtaná, ještě se moc omlouvám, jo, ale diplomová práce, řekněme, která takových máme všude možně hromady a práší se na to. Takže když se i na tuto diplomku bude usazovat prach, tak se nic neděje, ale udělat jsem to musel, protože ano, jsem to slíbil. Ty jsi říkal o tom referendu. Vidíme, jak to třeba vypadá s referendem, které se odehrálo ve Velké Británii s tím výstupem z Evropské unie. Koukni se na to.
tenkrát se to odsouhlasilo, všechno mělo by to být tak, jak to lidé chtí. Vidíš, co to dá práce, aby se to vůbec, ta vůle toho lidu prosadila. Vidíš, jak je to neskutečný. A pořád se budou snažit, jako aby jim lidi do toho nekecali. Pořád to se budou snažit odalovat. Ono to má být prakticky za 14 dní, za 3 týdny, ten výstup. Ano. Ale kolem, ano. Co se toho pořád děje. A je to jenom o tom, kdyby respektovali tito naši mocipáni, kdyby respektovali prostě to referendum, tak není o čem. To by bylo za 14 dní vyřešeno. Oni mají tu moc to vše jak komplikovat, to je ten problém, ale docela tam proběhla zajímavá informace, nevím, jak moc to zkreslím, když to teď budu o tom mluvit, ale myslím si, že nějak ústavní soud dal za pravdu Ježíš Johnsonovi, že jo? Že ten Brexit prostě bude a hotovo, že ty obstrukce nemají oporu v zákoně, nebo prostě, že to je nesprávný. Já mám tušení, že to bylo trochu obráceně. Ten ústavní soud naopak zrušil to jakési to přerušení ty její schůze, aby už se o tom nenechalo dál diskutovat a nevymyšlili další pitomosti. To, co chtěl Johnson právě, ano. Tak aha, já nevím, možná, ale teď možná, zase... že červáme každé z jiných pramenů, jo? A tím pak dochází k tomuhle tomu opačnému ale, pohledu. Ale teď zase došlo k tomu, že ta jejich královna zase to zase zrušila a já už nevím ani, co se tam furt ruší. Jo? Možná, že o tom bude trochu víc vědět, Petr, dáme mu slovo, když jsme se tak do toho hezky zamotali. Petře, co se vlastně zrušilo... nebo nezrušilo, nebo vytvořilo, nebo nevytvořilo. Fakt jako tohleto už je tam něco neskutečného, co se tam děje. Prosím, víš o tom něco víc? No, určitě neznám žádný podrobnosti, to bych si tady musel něco vymýšlet, ale pravdou je, když se pojďme do toho pozadí, že ta moc se musí držet těch svých plánů, že, který si dali. O těch plánech určitě diváci, posluchači už zachytili nějaké informace. Je to ta velká dohoda, pak Kalergiho plán a další, ano. A další. A oni prostě musí jít přesně podle toho, protože k tomu je vázaná veškerá ta ekonomika, ten ekonomický jejich systém, že jo? Ty show businessmeni, to všechno je s tím svázaný. Takže oni nemůžou, jak ty si Pavle říkal, že kdyby dodrželi tu vůli toho lidu a udělali to hned, to by nešlo, že? Protože na to jsou vázané právě tyhle ty různé obchodní transakce, že? Dohody a tak dále. Takže můžeme počítat, že budou další a další překvapení, jak si sám říkal, že už vlastně nevíš, jak to tam je. Jo? Takže si myslím, že to asi neví nikdo z nás, že kdyby jsme teďka, já tady něco řekl nebo Honza, tak bychom možná šířili fake news, protože během hodiny to může být úplně jinak. Že jo? Prostě se asi fakt nedovíme, skutečně asi ne. Jasně. Já to malou poznámku, já se obávám, že se úmyslně vysílají informace protichůdných významů k tomu, aby tomu nikdo nerozuměl. Jo? To je taky jedna metoda mystifikace nebo prostě manipulací, že se vydají jakoby, že něco jo a taky, že něco ne a vy už si vyberte, takže nevíte nic. Jo? To je taky metoda. Teď jsi správně právě navodil takový téma, nevím, jestli se na tomu tématu taky občas věnujete na Svobodný vysílači, ale všimněte si, že když se děje něco závažného, kde by ta vláda mohla očekávat nějakou reakci toho svého lidu, tak většinou vyběhne nějaká kauza, která je pro ty lidi zajímavější a oni se s tím začnou zabývat a vlastně uniká to důležitější, co se tady děje. Že jo? Takže tohle to je v podstatě, jak právě Honza říkal, záměr, že oni prostě budou skutečně vypouštět protichůdné informace. Nehledě tomu, že nesmíme zapomenout, že i ta takzvaná alternativní taky média vypouští. Vypouští také. Jednak je to z toho důvodu, že nemají třeba ty možnosti technické, že jo, a vůbec prostě to zázemí, aby si mohli ty věci dobře ověřovat. A pak druhá strana je ta, že ne každá alternativa musí být skutečně alternativou tou pravou, že se může jenom za tu alternativu vydávat, protože i ty alternativní zdroje jsou právě pod kontrol a řízením podle té velké dohody, jestli teda
jste to četli, když tak by já bych tady stručně jenom vypíchl nějaký body z toho. Takže tam my fakticky jsme v situaci, jako občané jsme v situaci velice těžký, protože my nemůžeme něco jen tak rychle zhodnotit a říct, hele, ono je to takhle, nebo takhle. Jo? My fakticky musíme mít neustále otevřený oči a neustále prostě ty situace vnímat kolem sebe a udělat si jakýsi svůj, jak to říkal Karel Gott právě, že ho tady vzpomenu, udělat si svůj vlastní obraz o tom. Jo? Tomu se taky dostaneme. Jo, musím mít svůj, to, co, jak já to cítím, že jo, a ne tak, jak mi to někdo vnucuje, takhle a takhle to je, nebo takhle se to událo. Ano, proto je mnohem, mnohem efektivnější, podle mě možná, mluvit o tom dost obecně, protože my zrovna tak nemůžeme mít ty relevantní a pravdivé informace, jako je občas zkreslují právě Česká televize. My teda taky občas vypouštíme, jak se říká, fake news, blbosti a podobně. Ale neděláme to naopak od České televize úmyslně. Navíc, a v tom je ten velký rozdíl, my to říkáme jasně. Nevěřte nám, radši si všechno ověřte. Když to Česká televize říká pravý opak. Věřte nám, my jsme jediný věrohodný médium, který to máme všechno tisíckrát ověřený, nejlépe v Ústavu nezávislé žurnalistiky a proto nám věřte, to, co říkáme, je pravda. A v tom je ten obrovský rozdíl. Nás nikdo nemůže napadnout, že prostě občas řekneme fake. Ano, stane se, opravdu se stane, ale neříkáme, že nám mají lidé věřit, a že mají stoprocentně nad tím nepřemýšlet. Naopak říkáme přesný opak. V tom je ten rozdíl a v tom je to prostě ten diametrální rozdíl mezi náma a Českou televizí. Takže asi tak k tomu si myslím. To je, myslím, správně takto řečeno, ne? Určitě, jo, já tě jenom rád doplním, protože ty víš, jakou cestou já se spíš zabývám, nebo co mě spíš zajímá, jaká tematika, tak připomenu dvě známé osobnosti, Budhu a Ježíše Krista. Budha řekl velice krásnou věc svým následovníkům. Nevěřte všemu, co jsem vám řekl, jen proto, že to řekl já, Budha, ale běžte a ověřte si to. Takže my jsme jako buddhistickou... Ano, a Ježíš zase svým učedníkům nebo svým posluchačům vždycky říkal... Věřte mi. Když to přeložím tak nějak do naší češtiny, aby, protože ta staročeština se někdy se špatně chápe, čili on to řekl tím stylem, jako kdybych dnes řekl, helejte lidičky, sledujte všechno, dívejte se, poslouchejte třeba i tu Českou televizi, ale pak si spolu sedněte v nějakém kruhu a posuzujte, zda si ty věci tak skutečně dějí. A to je velice důležité. Když to, já si myslím, že novodobá církev a vůbec náboženství křesťanský si to vyložilo, nebo Bible si to prostě, je to tam přepsaný tak, že ty říkají, věřte jenom tomu, co tady je v té Bibli, ničemu jinému nevěřte. Čili to je něco jako Česká televize. Přesně ano, no, protože nakonec víme, kdo Bibli sestavil a za jakým účelem. V podstatě je to opět ideologie. Ano. Jo? Ale díky Bohu za to ještě, že jsou tam, že tam čerpají z některých materiálů originálních, především ze sumerských textů, jo. A moudrý člověk, pokud bude číst mezi řádky, tak se tam tu pravdu doví. Ale nesmí to brát jako náboženství. Já jsem se tomuhle věnoval hodně na čeknustivě, když jsem měl, tak jsem tam právě měl takový seriál pořadu, kde jsem právě vysvětloval lidem, jak je Bible zmanipulovaná právě církví. Jo? Nakonec Jan Hus na to taky poukazoval a dnes se na ně moc teda nespomíná. A tam jsem se snažil lidem prostě dát takový vodítko, trošku jim navrtat do hlavy brouka, aby se začali sami o tom zajímat, jo? Aby začali sami o tom přemýšlet, že skutečně tam je spoustu věcí zmanipulovaných a trošku jinak vysvětlených, jo? Než se to doopravdy událo, že jo? Včetně postavy Ježíše Krista. Že jo? Všichni dobře víme, že zmínku o něm nenajdete v žádných kronikách, pouze v Bibli. Jo, v historické kronice nikde nenajdete, že Římani byli velice pečliví, ti zaznamenávali třeba i větší bouřku, psali už do kroniky, jo? A nikde to tam nenajdete. Ale to by bylo na samostatný pořad.
Takže já jsem třeba, když jsem ještě měl to rádio Ubuntu, tak jsem každý vysílání vždycky končil slovy. Tak vážení posluchači, děkuji vám za dnešní poslech, doufám, že vám to něco přineslo a prosím vás, nevěřte tomu všemu jenom proto, že vám to řekl pan Ortek, ale běžte a ověřte si to. To byl vždycky můj takový závěr. V televizi už jsem to nepoužíval, ale na tom rádiu Ubuntu jsem to vždycky ještě takhle jako vždycky podotkl. No tak samozřejmě já se snažím taky každou chvíli to takto prezentovat svobodný vysílač, protože my fakt nemáme možnost si ty zprávy, které by po nás lidi chtěli, tak nemáme možnost si ověřit. My si to víceméně musíme taky hodně domýšlet. Ano, anebo vzít ty zprávy, které jsou na České televizi, otočit je a pak je tam mnohem větší pravděpodobnost, že to bude pravdivý, ale oni ty lumpící občas tam dají nějakou pravdivou taky, že? A pak, pak z nás udělají blbce, že? Když to otočíme všechno, tak tady jde o tohleto, abychom to všechno pochopili. No dobře, Honzo, jestli k tomu jak něco tomu chceš... malinko jenom nepatrně... Moje osobní metoda je takový jako Lexelu v Gamanu. Už. To znamená, ano. Že je 1000 paprsků a ty, když se soustředí do jednoho bodu, tak taková informace pak má vyšší pravděpodobnost, než když to je velmi divergentní, rozstřílený na strany. Ale není to taky 100% zaručený. Podstatný je sbírání, pečlivé sbírání a zapamatování si těch dat v dlouhým časovém období. A sbíráme ty informace o něčem, jak ty, co jsou jakoby pro nebo proti a tak dále. A pak, když nám něco dává smysl, tak tomu bych jako já věřil víc, než něco, co nedává vůbec žádný smysl. Pokud nemám tu smůlu, že nechápu skrytý smysl, protože dneska toho lhaní, manipulování je mnoho a ty metody jsou neuvěřitelně propracovaný a velice zákeřný a podlý. Velmi často se vyšle nějaká informace do prostoru, která dělá jenom takového jako kontrolního chrousta, zkoumá se, jak na to bude veřejnost reagovat. Když je to na veřejnost příliš, tak se to stáne, počká se s tím na později a udělá se mezi tím taková dělostřelecká příprava, jak říkají vojáci. To znamená, udělá se masáž a informace a dezinformace, tak, aby se pro tu zprostotu, která se pak potřebuje vydat, připravila půda. A ano. To je mnoho metod, například jako mnohokrát už jsem tady mluvil o metodě směšování. To znamená, že se schválně do nějakých lživých věcí namontuje jasná a ověřitelná pravda a pak, když to člověk jakoby nepříliš odpracuje, udělá to trochu povrchně tu analýzu, tak řekne, no jo, tohle je pravda, tak to asi bude celý pravda. Ouha, není tomu tak, ty pravdy jsou tam kvůli tomu, aby vlastně vytvořili prostor pro nějakou tu neuvěřitelnou lež, ničemnost a zprostotu. A těch metod je strašná síla a protože to dělají lidi, kteří nechodí do práce jaksi k punku, nejezdí s nákladňákem nebo s traktorem, ale mají moře času a moře peněz, neomezeně. Ano. Jsou mazaní, nejsou to žádní hlupáci, pozor, to jako bychom jim křivdili. To jsou mazaní ničemové. Tak oni to mají tak vymakaný, že my lidi od toho punku a od toho nákladňáku, když vylezeme unavený večír, tak moc času nemáme to jako analyzovat a nemáme ty možnosti a tak dále a proto jsme často mimo a to je ten důvod, proč občas se v našich spekulacích možná objeví i nějaká blbost nebo něco, co není pravda, protože jsme to vydedukovali nesprávně tím, že jsme neměli dostatek úplných informací. Mm-hmm. To je dneska obrovská nouze, i když na netu jsou miliardy informací, až moc dokonce jsme přehlceni, jo. Mm-hmm. Tak relevantní, pravdivé a úplné informace jsou neuvěřitelná vzácnost. To je něco tak vzácného jako šafrán, ano. A z tohohle mixu uhníst tu pravdu není legrace a proto k tomu nabádáme i naše spolupčany, protože to není práce pro jednoho člověka. To je potřeba, aby celá ta společnost se o to veřejné dění zejména zajímala natolik, že právě vytvoří ten Lexel v Gamanu, že soustředí prostě ty paprsky do jednoho bodu a najednou se to jakoby ta pravda vyjeví. Ale vždycky je to v delším časovém horizontu, vždycky to vyžaduje velkou rozvahu, velkou trpělivost a neustále zkoumat cui bono, to znamená čí prospěch. Kdo z tohohle, z tyhle informace, kdo z tyhle regulace,
kdo z tohohle nápadu blbýho, jako je předsudečná nenávist a jiný hovadiny, bude těžit, ano? Takže je to velmi náročné, nedivím se ani pracujícím lidem, kteří dělají užitečnou práci, prostě, že naši pekaři, kteří chodáci vstávají někdy v noci, aby mohli udělat svoje úžasné dílo, takže na tohle nemají čas, že na to nemají už časem ani nervy, protože když ty informace pobírají takhle jenom nesystematicky, tak jim to nedává skoro žádný smysl. Což se ani nedivím, protože ani nám to nedává občas smysl, než po třeba několika letech prokoukneme a řekneme sakra, tak oni tohle takhle udělali proto, aby se jim podařilo prosadit to či ono. A to prosazování je o tom, aby určitá skupina lidí měla moc mít pravdu. Mít pravdu a moc mít pravdu je obrovský rozdíl a je to také hledisko, které je třeba brát v zřetel, když se po té pravdě pídíme. No a já musím jenom dodat, že od toho tu právě vznikají ty různé podle nich dezinformační weby, televize, rádia a podobně, že Petře, tebe taky za to kolikrát sepsuli, jak si dezinformační televize a podobně, nějaký důchodce tále ze severu, jak dělá takovéto dezinformace, si vymýšlí a přitom ty si vlastně nedělal nic jiného, než si poukázal nebo poukazoval na ty jejich dezinformace, které oni tady úmyslně vytváří. A pak ještě vím, že vzpomínám si, že si na Petra našli nějakou hovadinu, fakt úplně nedůležitou věc, kde se nějak nepatrně utěl, ale to v té záplavě informací byl prostě úplný detail, prostě blbost. A to tam asi 10krát zopakoval, jak Petr Ortek mystifikuje občany. Jo. To je další podlý a zákeřný způsob. Najde se půl promilový detail, chybička a ta se pak omílá 100krát a nafukuje, aby se ano. kompromitoval ten, kdo to řekl nebo vydal. Jo. To je jasné. A přitom nekoukají na to, co udělají oni velmi často teď. Momentálně tomu se taky dostaneme, že a možná, že bychom mohli rovnou se zmínit o tom videu Sting Saverem Veselým, který vlastně docela slušně nachytal na to, že oni ho chtěli z Newsroom, což víme, kdo to je ten Rosí, nebo který, ten, to je takovej opravdu, no nic, nebudu nikoho chválit, protože to fakt není ani to vůbec nemá smysl o tom povídat. A tito lidé z toho Newsroomu chtěli vlastně nachytat toho Xavera, ale stal se pravý opak, ano. A on o tom třeba, kdo o tom chtěl mluvit? Myslím, že ty zrovna, Vít, nebo Petr? Ne, já jsem o tom chtěl mluvit, oni ho nejdřív přišli jako sepsout, že rozhovor, myslím, s Babišem nebo s kým byl nevyvážený, jak to, že ho neukočíroval. A odvodlávali se na toho zlobivého psa, nebo jakýho, to je hlídacího psa. A odvolávali se na Ústav nezávislé žurnalistiky. A protože Luboš Xaver Veselý je zkušený novinář, tak mu to seplo a řekl si sakra, co to má jako znamenat a začal se potom pídit. No a vydal se dokonce na ten vejlet, když zkoumal tu adresu podle veřejných zdrojů, že jo, kde ten Ústav nezávislé žurnalistiky sídlí, zjistil, že je to v jakési zahrádkářské kolonii nebo ano, kde. Ale to mi tam naskočil, počkej, já jsem tam chtěl něco pustit. Marťan. A on mi tam naskočil, ale zák. Tak, další reklama, hele, to nemá chybu. No povídej dál, já to takhle vypnu ten zvuk, povídej dál. No a úžasný bylo teda to, že Luboš Xaver Veselý zjistil, že Ústav nezávislé žurnalistiky má sídlo v opuštěné chatě, kde nikdo není. A je to v jakési vesničce. Váš pořád. A že vlastně... Dobrý, už můžeš, povídej. Jo? Ano. A že tam je vlastně jenom jeden zaměstnanec, který stojí ročně 550 000 a pak se ještě nějak dopátral, že ty peníze pro tento Ústav nezávislé žurnalistiky platí jakési sdružení podnikatelů či kýho děsa a dokonce tam naše jakousi souvislost se Sorošem. Ano. Nevím to úplně přesně, proto to říkám takhle hodně obecně, aby mě někdo nechytil za slovo, ale to, že to ten Luboš takhle objevil, že je to prostě obrovský švečko, že Česká televize se zaštiťuje
organizací, která v podstatě neexistuje, to je jenom prostě divadlo, tak to si myslím, že jim udělal docela velkou čáru přes rozpočet, protože oni ve své bohorovnosti vůbec netušili, že on bude takový poctivý novinář a opravdu se tam vydá a bude to zkoumat. Jo? No, to je ono tam úžasný tah, si myslím. Jo? Ono tam jde o to, že ten hlídací pes Ork, to je nějaký web, já nevím, kdo to zrovna teda provozuje, to je jedno, ale vlastně ten hlídací pes, toho provozuje ten Ústav nezávislý žurnalistiky, který prakticky neexistuje, nebo existuje ano. Někde na konci nějaký kolonie v nějakým polorozbořeném baráku a ten provozuje ten hlídací web Ork a možná ještě doví nějaký jiný, já nevím, mě to nezajímá, tyhle ty souvislosti. Tady jde jenom o to, na co se odkazuje ta nejlepší česká televize, která potom přijde tímto napadnout člověka, který se o to zajímá. Ale ono to je, jako kdyby přišli napadnout nás nebo kohokoliv zajímají, jinýho, ano. Oni řeknou, my máme zdroj z Ústavu nezávislé žurnalistiky. No to přece je ověřená informace. To musí být pravda. Ano, tento provozuje hlídacího psa Ork, ano, který zase jsou nějaký, potom jsou zase nějaký jiný lidi, ty zase potvrdí, že to je z ústavu nezávislý, informace z ústavu nezávislého žurnalistiky. A tam si pozvou lidi a oni si tam takhle tam, oni si vlastně udělají takový kolečko a teď si tam pozývají lidi, který vždycky se ukáže na toho předtím. Čili ono se to nakonec zavazbí a nakonec se to zjistí, že ty ověřené informace jsou z toho vlastně neexistujícího, já nevím, kolečka. Jo? Jeden se odkazuje na druhýho. Někdo vytvoří nějakou zprávu a pak se odkazuje jeden na druhýho. A tomu oni říkají ověřená informace. To je naprosto geniální. Lidi, kteří to prostě neprokouknou, no tak prostě si myslí, jo, to je ověřená informace, to musí být pravda. No, to by vůbec nebyl problém, Petře, kdybychom třeba my něco takového udělali taky, já se budu odkazovat na tebe, ty se odkážeš zase ještě na někoho jiného a ten zase na mě. No a je to dvakrát nebo třikrát ověřený, ne, dokola takto. Co myslíš, no, to je geniální. To by asi Česká televize nevzala, protože kdyby řekl, že se odkazuju na svobodný vysíláč, nebo já nevím, jakýkoliv jiný alternativní médium. No, ale oni to tak dělají, oni to tak dělají by, právě. No jasně, no. Ale ty se mi teďka připomněl, já jsem měl s nima osobní zkušenosti taky, když u mě byli, že 168 hodin ano. A vytýkali mi, kde si ověřujete ty informace, že si ty informace přece musím ověřit. A já říkám, ale já si je ověřuji. Jo, jestliže mi někdo pošle video z mobilního telefonu z nějaký demonstrace, kde z toho mobilu udělá záběry na celý to náměstí, kde prostě už i na tom videu je vidět, že tam je mraky lidí, že tam nemůže být 300 lidí a že tam nejméně 2000 určitě jsou, no, tak pro mě je to už ověřená informace, protože ten člověk to natočil přímo na mobil. Nemá žádný zkušenosti se střihem a s úpravou videa, čili on to tam flákne tak, jak to na ten mobil natočil, takže kolikrát tam je vidět nějaký švenk přes krám nebo na nohy nebo někomu na kapsu, že jo. Ten člověk nemá čas se s tím cítit, ani tomu nerozumí. Takže vidím, že to je originál. A mnohem relevantnější než vy, který to relevantnější. No a když jsem se ptal, já říkám, a kde by si odvědete třeba ty informace, když máte nějaký z zprávy ze zahraničí, no jsou, jakože jsou, jako CNN a podobně, říkám, no počkejte, já říkám, ale jak si můžete ověřovat informaci u CNN, když jste jejich pobočka, takže si vlastně vyjadřujete sami od sebe. Ano. A na toho nás jí takhle spadla ta brada, že jo, ten kameraman se začal takhle cukat koutkama jako smát, že jo, ten byl vědět, že je spíš na mý straně, jo. A to ona prostě nečekala, jo, takovou, že jim řeknu, že je pobočka CNN. Takže oni si ty informace ověřují u takových organizací, u kterých předpokládá, že když řeknou jejich název, takže divák řekne, no jo, to musí být pravda, že jo. Ústav nezávislé žurnalistiky, no tak to je jasný, to je tutovka. To prostě je pravda. CNN, že jo. Čili to musí být jasně pravda, to jsou vážné organizace, že už ten název, jako to. No ale nějaký, že jsem si to takhle, že to hlásil svobodný vysílač, to na to by vůbec neby na to reagovali. Jo, protože mě sami vytýkali, že čerpám vlastně ze Sputniku.
Jo, a tak podobně. No, tak jsem taky říkal, ne, ano, já čerpám ze Sputniku, čerpám, já nevím, já už si to ani nepamatuji, ty názvy Aeronet třeba. Třeba Aeronet, i když ten jsem zrovna moc, jako, moc často ne, necitoval ve vysílání, Sputnik taky nemoc, ale oni se toho chytli. A já říkám, ale ku podivu budete se divit, ale čerpám také i z České televize, z Aktuálně.cz, Novinky.cz, takže já to tam míchám všechno dohromady, říkám, já s tím nemám problém. Jo, já jsem si pozval třeba do studia i místopředsedu KSČM, soudr Šimon, myslím, nebo Šimunek, Šimon, teď mám dojem, že jsem neměl jsem s tím problém. Jo, diváci to vzali, protože jsem mu hned na začátku vysílání řekl, připravte se na to, že hned na začátku na vás budu pěkně útočit. Jo? A mu říkal, klidně pane redaktore, poslušte si, že? Já se s tím poperu. A popral se s tím velice čestně a velice pěkně, jako to dopadlo. Takže oni, nebo se mě ptali, jaký mám klíč, když si vybírám hosty. Jo? Jak, podle jakého klíče? Já říkám, já ne, klíč nepotřebuju. Prostě jestli ten člověk je zajímavý, jo? Má co lidem říct. A chce se mu až z Prahy sem do Šluknovského výběžku jet, těch 110 km nebo kolik to je, tak já ho rád v tom studiu uvidím. Jo, takže to jako, když to oni skutečně, oni ten klíč mají, proto se neptala na klíč, říkám, já ho nepotřebuju, vy třeba máte klíč, jo. Vy víte, koho si smíte pozvat, koho si nesmíte pozvat, kdo by vám tam mohl říct něco, co jako nechcete, aby lidi věděli, takže vy třeba ten klíč potřebujete, já ho prosím, nemá potřebu. Já vás zastavím oba, protože tu máme telefon, máme tu Václava z Plzně. Václave, prosím, pokud možno stručně, jasně, bez napadání. Díky. No, naprosto stručně, pane Hlávka. Naprosto stručně, myslím si seriózně. Tak prosím. Já jsem pana Petra Orteka, dobré pana Orteka, jsem poslouchal, když jsem neposlouchal ani vás, ano. Ani pana Kapala, ani koho jiného. A já jsem si ho velice vážil. No. Posledního vysílání, který jsem zastal, to bylo před volbou prezidenta Zemana, doopravdy emotivní. Ano. Pana Orteka si doopravdy jsem si velice vážil. Nakonec to bylo s tím, jak vrátil peníze, které jako mu byly poslané. Ale potom se velice změnil. A já bohužel tohoto pána si už nemůžu tak vážit. Myslím si, že buď ho Tak moment, teď se bavíme o kom. Přinutili nějakým změnám z nějakých důvodů. A nebo já nevím proč. O kom se bavíme? O kom se bavíme? Koho si nemůžete už vážit? Díky. Nashledanou. Tak a teď nevíme zase nic. Takže Petře, asi víme, tebe, jo? Já jsem ho pochopil, měl nemyslně, i když to nechápu. Jako do posledka to si vážil a pak, když přestal, tak se přestal vážit. Hovořil tam o posledním vysílání, ano. Na který se díval, který údajně byl emotivní a od té doby se mě neváží, tak nevím, jako já tomu nerozumím. Jo. No to právě ale proto jsem se ptal, o kom mluví, jo, protože mi to nedává logiku jinak. No. Dobře. No, ale můžu ho ujistit, že nejsem pod žádným tlakem, nikdo na mě netlačí, nikdo mi nic nezakázal a dokonce jsem neskončil s televizí ani proto, že by mi Putin přestal posílat peníze. Jo. takže úplně v pohodě, já jsem to v tom vysílání si myslím řekl dost jasně, proč jsem skončil a myslím si, že jsem udělal dobře, že jsem tím uvolil trošku prostor a nakonec tím, že jak jsem říkal už na začátku, že to i dále sleduju, to dění, jo, tak jsem si všiml, že skutečně, jestli to tak bylo řízený, možná, že jo, já na některé takové věci věřím, že neříkám, že nic je náhodný, že náhody neexistují. A je pravda, že jakmile jsem skončil s Českou nezávislou televizí, tak se poměrně hezky rozjeli další média, i teda, které používají video, čili jakoby televize, a velice kvalitně to dělají, velice pěkně to dělají a jsem tomu rád, jo, takže
si myslím, že bylo to moje úplně svobodné rozhodnutí, takže já bych vůbec tady nějak to nerozpitvával. A je mi líto, že ten pán to asi špatně pochopil, no škoda. A to nevadí, to je v pořádku. Jsme na to zvyklí. To se nic neděje. Honzo, já nevím, k tomu asi ty nic nemáš, viď? Nebo ano? K tomuhle konkrétně, co volal posluchač, ne, protože ani nevím, o co moc šlo. Já taky ne. Ale teď jsem nějak ztratil nic, co to bylo předtím, sakra, to téma. Já jsem právě čekal, že volá někdo k tomu tématu, o kterém hovoříme, no. Bohužel jsem to zvedl v něco jiného. No, šlo o toho Xavera, no. Šlo o tu českou televizi a o toho Xavera. No, jak to vlastně nakonec dopadlo. Takže... Už jsem si vzpomněl, o čem jsem chtěl mluvit. Tak povídám. Když se nějaké instituci dá název ústav, ano. Ústav, tak to evokuje v lidé, že to je něco jako vědecký ústav. Ano. Tyhle ty dvě slova vědecký a ústav jsou v poslední době tak strašným způsobem zneužíváno, že lidi v nějakých ústavech, který opravdu něco užitečného, co já vím, ústav nějaké hygieny, třeba z toho musí mít úplně jako přivku, protože se úplně stydějí. A skuteční vědci, který opravdu pracují na vědeckých věcech, myslím tím zejména v matematice, fyzice, chemii, biologie a tak dále, ne v nějakých, řekněme, společenských naukách, to bych byl velmi opatrný, o to je nazývat vědce, tak ty si z toho musí dělat špatně, protože všimněte si, že noviny jsou dneska plné toho, že vědci objevili, že vědci zjistili, že vědci prokázali. A to je úplně stejný, jako když vám v televizi v době, kdy běží reklamy, se objeví chlap v bílém plášti a s fonendoskopem, švihácky hozeným za ucho, a teď žvaní něco o zubní pastě, která je fakt ta nejlepší na světě. Tak zaprvé, ten hajzl není vůbec žádný doktor, ale to je prostě nějaký manekín. Ano. A za další prostě lže jenom vedevře ústa, protože ta jejich zubní pasta je zrovna taková, jako ty ostatní a tak dále. Prostě žádná věda, nic takového, ale to oni nemají ani tu jakoby skrupuli, oni klidně ho nazvou lékařem, doktorem a tak dále. Čímž dělají ostudu lékařům skutečným a tak dále. Jo. Takže chudáci vědci, chudáci lékaři, prostě chudáci lidé v užitečných ústavech vědeckých, tím myslím, protože snad není slovo, které by nebylo zneužito k všakým manipulacím. To bych chtěl říct na dovysvětlení, jak já vnímám to, že nějaký dobrák si vymyslí v podstatě neexistující ústav nezávislé žurnalistiky. Ten nadpis je překrásný, ten název je opravdu moc pěkný. Ale jak ukázal Luboš Ksaver Veselý, zatím je v zahrádkářské kolonii chata a jeden zaměstnanec, který je placený od kdo ví koho, a to je tak všechno. Čili autorita Ústavu nezávislé žurnalistiky je ryzí nula. A o to se opírá námi občany placená veřejnoprávní televize. To je televize, kterou my si platíme svými koncesionářskými poplatky a předpokládáme, doufám, že moudře, že za ty prachy, které od nás dostanou, a oni se nás ani neptají nikdo, jestli je chceme dávat nebo ne, my je musíme dávat, ano. Tak oni nás takhle obelhávají, ale jako úplně jako až na kost, jo. Ještě to odfláknou, kdyby to aspoň nějak vymakali, kdyby trošku tím psem vrtěli. Ale oni už se s tím moc nepářou. Oni udělali nějakou takovou zprostotu. A stačí, aby Luboš Ksaver Veselý vstal ze židle, se do auta, jel se na to podívat a hned je mu jasné. Takhle jednoduchý to bylo. Takhle to měl ten Petr jednoduchý. Jo? Že oni to tak odflákli, že to měl docela snadný. Podíval se na internet, zajel se podívat a bylo mu jasný, že je to celý takzvaný Švéčko. Strašný. A se opírá Česká televize. Ústav nezávislé žurnalistiky. To propagujou, to, co prakticky neexistuje na České televizi. Ale třeba taková asociace nezávislých médií, kde je předsedou Stanislav Novotný, bývalý vysoký vlastně představitel, myslím, policajní, který opravdu odvádí dobrou práci, ano, tak o tom se nezmíní ani slovo, to dokonce zatloukají, protože to neříká to, co oni chtějí. A tam opravdu to existuje, je tam mnoho lidí, kteří se o to zajímají, opravdu to funguje. Takže tady už evidentně vidíme, že čemu Česká televize inklinuje.
co má zájem, jestli je teda nezávislá a jestli ne. Vůbec řečeno, teď mi tady někdo zvoní na špatný telefon, tak prosím, pokud někdo voláte na mé osobní číslo, ne. Telefon do vysílání je 608 12 14 19, ano, pokud posloucháte 608 12 14 19. Tak a teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct o tom, k čemu inklinuje Česká televize, asociaci nezávislé žurnalistiky, nebo jak jste řekl? Ústavu nezávislé žurnalistiky, ano, která neexistuje, ale dobře pracující, fungující asociace nezávislých médií, to je nezajímá, to naopak pomlouvají jako dezinformační web a dezinformační doví co, takže zase... Protože nepozvou do vysílání, že jo? Stačí, aby je pozvou do vysílání, jak se tam utkají. O tom, nemají na to ten klíč. Ale. Nemají klíč, nebo mají špatný klíč, tak špatný klíč mají. Špatný klíč nepasuje. Já tu mám další telefon, no odvahu taky určitě ne. Takže hezký večer, Česmíre, prosím. Tak můžu, ale zdravím, mají pravdu, pan Ortek taky, je to škoda, že přestal vysílat, ale to je jeho. Pan Piroutek taky měl pravdu a ty taky jste měl pravdu. No tak sakra, máme všichni pravdu, no. Tak vidíš. No. Ano, máte. Ale teď poslouchej. Ale Česká televize říká něco jiného, člověče, že jsme dezinformační. No. Tak jak ty to tady vlastně všechno máš to poskládat? Mám takovýhle dvě věci, jo. Představ si, že tady bude nezávislý ústav pro výzkum kvantových mozkových funkcí. To je větší ústav. To odpovídá do chudoby. Ano, přesně, ano. Tak. A teď bych chtěl jenom, co mi říkala babička, jo, v tom roce, to je 1957 a 58, to bylo v Praze, když jsme třeba vešli do kostela, a tam řekla, podívej se, tady nejsme svobodní, jo, protože když si na Příkopech, jo, a ta Růžová ulice, tam je kostel, a tam máte, jo, výjev, jak je tam ten Kristus, jo, na tom kříži a takhle. A tam mi přesně řekla ona, podívej se, tady nám vyvolávají strach, jo, a přitom on něco provedl, tak ho museli normálně pověsit na kříž, jo. Takže tohle to byl už systém babičky v roce 57. A teď bych chtěl tady jít k té Bibli, jo. Bible byla vlastně jenom udělaná, jak se řekne, lidstvem, jako máte i jiné, že jo, to je Korán a další tady ty věci. Mm. A aby ona vynikla, jo, tak proto se museli pálit dříve knihy. Jak to, že se nespálil Korán, jak to, že se nespálila Bible, jo, no protože ji potřebovali udělat, a je to ten Vatikán, který vlastně má vlastně největší bohatství, jo, největší knihovny a největší satelity, který drží a tak dále. A tohle by měli právě všichni vědět. Takže tohle také jsem chtěl také jenom doplnit jako, jo, k té Bibli a já ji nečtu, nebudu ji číst, jo, a nebudu ani Korán číst. K čemu? To by se mohl za chvilku číst, jo, i ten Mein Kampf. A tady záleží na tom, jak si to nesmíš, to nesmíš, pozor, to se nesmí číst, jo. To ne. A já se zajímám, a proč Bible taky ne, když je to vlastně blbost, která vlastně je před tolika lety. A před Biblí, jo, tam byli Syřani, to bylo 15 000 let, a co bylo ještě předtím, a ještě předtím. O tom jsou jiný pořady. Tak, ano, a teď, tak, teď ten tady dlouho čekal posluchač na telefonu. Tak jo, tak ho vám. No jo, ale teď právě to vzdal, no, to nevadí. On se ozve znova. Takže pozdravuju pány a oni k tomu něco řeknou. A pak zavolejte vy, kdo jste volal. Tak díky. Děkujem. Tak, fajn. Chcete k tomu něco říci, pánové, někdo? Máme pravdu. Víra není církev, například, bych řekl, jo? To je strašně důležitý. Něco jiného je nějaká filozofie nebo náboženství a něco jiného je potom její silové prosazování, zejména silové, násilné a tak dále, a její zneužití. A to řekl bych, že zneužití je klíčové slovo doby, ano. Všechno skoro už bylo zneužito. Na co se... Víte, ono tady lidi třeba napadají náboženství, já nejsem zastáncem náboženství v žádném případě, v životě jsem žádný círky nebyl. Naopak, na to upozorňuji, že náboženstvím totiž může být cokoliv. Jo, třeba i peníze, majetek. Ano. Vzpomeňme toho ožralu v těch krátkých kalhotech, má všude sochy, bysty, to už v podstatě je náboženství. Mm-hmm. Jo, tady už někdo v něho věří, někdo ho začne uctívat, to už je v podstatě náboženství.
A stačí jenom, aby někdo sepsal nějakou knihu k tomu, že jo, a už je to potom rozjede ve velkým. Takže jako není náboženství jako náboženství, či nejsou to jenom církve, jo, je to cokoliv. Kult Lenina, Stalina, jo, to bylo Havla, všechno, jo, v podstatě, teď. No, teď toho Havla, už mi připomněl jméno. Já vím, že měl krátký kalhoty a že chlasal, ale nemusím si pomoct. Nemohl si mu přijít na jméno, já vím. Ale, pánové, máme tu telefon, volá Lenka, já mám obavy, že jsme se dotkli Bible a to se neodpouští, paní Lenko, je to tak? No, takhle, já jsem se chtěla pana Orteka na něco zeptat a ano. Vás, ale vůbec jsem nechtěla mluvit o Bibli, ale když vy jste to nakous, pane Hlávko. Tak o ní nemluvte, bude to super. No, ale můžu půl minuty. Já totiž jsem mě zarazil ten pán, co volal přede mnou, teď nevím, jak se jmenuje, že on říkal, jako ví přesně, že Bibli napsali lidi a že to prostě není boží dílo, ale přitom řekne, že ji nečet a že ji číst nebude. Jako mě to hrozně zaráží. To se nevylučuje. To se nevylučuje, to neznamená, že no, když ji přečtete, takže dobře, že pochopíte, že ji napsal člověk nebo Ježíš. Ano, nevím. Ano, ale no. Je spousta lidí, kteří třeba přečetli a tím, jak je Bible napsaná, tak prostě uznali, že tohle to musí být boží dílo. A je mnoho lidí, kteří to neuznali. Dobře, je to... Ano, samozřejmě, taky. A je to každýho právo, každýho věc, tak. Jo. Já jsem jenom chtěla říct, vy jste tam říkali o manipulaci české televizi a řekli jste tam, že třeba české televize se říká v těch reklamách, že vědci to říkají, jo, což je pravda. Ale vy jste tam zase říkali třeba, což mě přijde taky jako manipulace, že třeba každý ví, že Ježíš není skutečná postava nebo něco v tom smyslu, jo. Tak to je taky taková manipulace, ale, protože já paní to Lenko, třeba nevím. Paní Lenko, já vás jenom k tomu zastavím, protože já jsem tady jasně říkal, Česká televize říká, že všechno říká přesně, abychom jí věřili. My říkáme, nevěřte tomu, co říkáme, ověřte si to. V tom je ten rozdíl. Proto my si můžeme dovolit... Proto my si můžeme dovolit říct si i tohleto. A není to manipulace. Není to manipulace, protože... Aspoň ne teda úmyslná, ano? Není to manipulace. No, tak neúmyslně jste to řekli, jo. Ale to je to taky manipulace, že každý ví, že potom... Ježíš není skutečná postava. Já to třeba nevím, jo. A tím už pádem vám neguju to, co jste řekli vy. Já bych jenom tady třeba jsem vám našla tady na internetu židovský historik Josefus, tak napsal v židovských starožitnostech kniha 20 oddíl 200, tady píšou, se zmínil o kamenování Jakuba bratra Ježíše, který se nazýval Kristus. Potom tato pasáž se úplně vyskytuje ve všech dostupných rukopisech tohohle toho díla. A druhý dílo, který bych uvedla, je například římský historik Tacitus, nevím, jestli to čtu dobře, tak ten napsal doslova, že Kristus vytrpěl nejvyšší trest za vlády Tiberiovi z rukou jednoho nejvyšších prokurátorů Ponského Piláta. A je to v sebraných spisech Tacita. Paní Lenko, já se vás zeptám. Takže není pravda, že o Ježíšovi mluví jenom Bible, ale já bych o tom teda, nechcete já se to vás, rozvádět dobře. Ne, já se vás já jenom jsem zeptám. Se chtěla zeptat pana Orteka. Můžu? Tak prosím. Nebo vy jste k tomu ještě něco měl? Já jsem chtěl říct jenom, jestli teda přiznáváte, nebo jestli říkáte, že ten Pilát Ponský, že byl ten zrádce a že vlastně Židi nechali ukřižovat Krista. Je to pravda? No oni ho vydali, že jo, ale ukřižovali ho Římani. No tak, Římani ale vydali ho, zradili oni, že ano. Ale o tom se nesmí mluvit, prý už je to něco, když se o tom mluví oficiálně, tak prý už je to jaksi proti židovský antisemitické řeči, které jsou trestné v dnešní době. Takže to pozor, je jedno, já prostě byl říkat, no pozor taky, na to, bylo. Pozor na to, ale to už je trestný z vaší strany. Tak ať mě zavřou, no. No vidíte to, tak. Jako zapravdu se budou zavírat tady, jako tak dobře. Já prostě budu říkat pravdu, kdyby mě měli zavřít, jo. Mm-hmm. A možná, že to říkám teď jako hrdinka, pak bych mluvila jinak, ale chtěla jsem se zeptat,
pana Orteka na tuhletu věc. On jednou říkal nějakým pořadu, že když končil vysílání televize, takže to bylo z důvodu, že mu začali nějak vyhrožovat, že dokonce byla v ohrožení jeho rodina. A já jsem se ho chtěla zeptat, jestli by o tom, jestli může, řekl něco bližšího a jestli si to pamatuju dobře, že to bylo v souvislosti s ukončením jeho vysílání. On nějak říkal, že když začal mluvit právě o těch příčinách toho, co se tady děje, tak právě mu začaly problémy. Dokud popisoval to, co se okolo nás děje, takže to bylo jako v pohodě. A potom jakože začalo být zlé, když mluvil o těch příčinách a kvůli tomu pak je muselo končit. Jestli si to pamatuju dobře. A pak jsem se chtěla vás všech zeptat. Já nevím, mě to docela zarazilo. Paní Gottová, když zemřel Karel Gott, tak v brzkých ranních hodinách odcestovala. Nejdřív říkali do zahraničí a pak říkali, že snad i v televizi to dokonce říkali, že dokonce, to nebyla manipulace. Dokonce, pozor. Dokonce, no. To musí být blízkému, pravda. No právě, tak já se vás zeptu, třeba to pravda není. No, my to není. Nevíme, já to nevím. Velmi blízkému příteli, důvěrnému Karla Gotta, že odcestovala do západních Čech. A pak jsem četla na internetu, že odcestovala, že to je nějaká nemovitost pana Leona Coukerníka. A tak jsem se asi nikde jinde dočetla, nebo slyšela jsem v pořadu Michala a Petra, že ten Leon Coukerník, že to je hlava české mafie, že to je brána prostě k české mafii. A zarazilo mě, že Karel Gott by měl důvěrného přítele, nějaký jako hlavu české mafie, tak já nevím, tak je to možný, třeba to tak není, mě to prostě zarazilo, tak co se o to myslíte? A ještě tam tu otázku na pana Orteka, abyste nezapomněli. Tak jasně. Děkuju, končím a jdu poslouchat. Tak díky. Tak to je povídání na půl hodiny aspoň. Petře, no, prosím. Nebude. Já se budu snažit opokojně zkrátit, aby jsme neodbíhali od původního tématu tohoto pořadu. Co se týče toho Karla Gotta nebo paní Gottové, tak to bych asi nechtěl komentovat, protože o tom žádné informace nemám. A určitě bych nespoléhal na to, že slyšel jsem, někde psali, to bych jako na to radši ne, zvykali to, že? Zvykali to i v české televizi. No pokud to říkali na pobočce CNN v Praze, tak a ověřili si to u hlídacího psa, tak pak by to mohla být možná pěkný který provozuje Ústav nezávislé žurnalistiky, abychom řekli úplnou informaci ověřenou. Tak. No. Pak na tu první otázku, tak já bych to trošku upřesnil, protože jsem přesně nerozuměl, jak to paní teda myslela, jestli myslela ukončení vysílání české nezávislé televize, anebo ukončení vysílání Czech News TV. Já jsem to tam zmiňoval, že právě televize Czech News TV tam měla trošku jiné zaměření. Tam jsem se právě věnoval spíše objasňování toho, jak s námi církve manipulují, jakým způsobem přepracovali nebo upravili biblické spisy. Bohužel teda spousta oveček věří tomu, že je to skutečně tak, jak je to tam napsáno. Můžu vás ujistit, že není, že spoustu věcí tam je skutečně upravených nebo vynechaných. Jo. Vemte si příklad, třeba Ježíš měl 12 apoštolů, že jo, 12 učedníků, ale evangelia máme jenom 3, že jo. Čili kde jsou ta zbylá, proč tam nejsou a oni je určitě psali. Další věc, že ta evangelia vznikla některá dokonce až 300 let po smrti Ježíše, takže jak to mohl ten apoštol napsat, když už vlastně bylo 300 let po jejich smrti. A další nestrannosti, ale říkám, to by byl pořád na jiný téma a byl by asi delší. Takže pokud jsem hovořil o těchto věcech, kde jsem se snažil lidi právě nabádat tomu, aby jen tak slepě nevěřili a začali si to ověřovat právě v těch různých kronikách, těch různých především u těch Římanů, tak by zjistil, že skutečně tam ty zápisky nejsou, že jsou skutečně jenom v Bibli. A pokud pan říkal, že tady je nějaký zápisek nějakého toho písaře nebo historika, nebo jak jim tenkrát říkali, tak je dobrý si ověřit, zda je to skutečně
pravdivý dokument, zase to není nějaký potvrd, aby se dokázalo, že se o něm už v té době psalo. V žádném případě nespochybňuji existenci Ježíše. To ne, to jsem nikdy neřekl. Naopak posluchači, kteří mě poslouchali už u počátku, tak vědí, že jsem se velmi často nad něho odkazoval, především na jeho učení, na jeho citáty, na ty jeho příběhy, které vyprávěl, na ta jeho podobenství, protože v tom je skutečně hodně pravdy a kdo si to přičte, jak se říká, nezaujatě, čili odpustí si to náboženství, že? Ale veme to jako, že to byl učitel, který nám tady přines nějaké učení. Chtěl, aby jsme něco pochopili, především chtěl, aby jsme to my sami objevovali, sami získali ta poznání, ne aby jsme slepě věřili tomu jenom, že on to řekl, nebo že to řekl tady pan farář, ale aby jsme skutečně měli své vlastní poznání. Takže jakmile jsem tyhle ty věci začal na té televizi Cyknustivy objasňovat nebo o ní hovořit, tak skutečně bylo zlé a skutečně mě bylo vyhrožováno, to je pravda. Proto jsem tenkrát také skončil, protože jsem jednak jsem měl strach, pochopitelně, že o své děti, především o dceru. Pak jsem byl s tím velice znechucen. A nebyly to jenom výhrušky nějakých těch vyšších mocností, ale psali mi i, jak se říká, skalní římskokatolíci, kteří mi vyhrožovali, že jo, dokonce dva nebo dvě za mnou dokonce přijeli a přímo i na místě se do mě tady pustili, že jo, nelenili ten až do těch, do toho Žlutnovského výběžku jet. A pak jsem to ale nevydržel, že jo, asi po měsíci jsem založil to rádio a už jsem se trošku od této tématiky se upouštěl, začal jsem se věnovat už těm politickým událostem ve světě a tak dále, z čehož pak říká Česká nezávislá televize. A tam už kupodivu byl klid, když teda opomenu aktuálně CZ nebo Českou televizi, že jo, až ke konci vlastně, jo. Ale tam by nikdo nevyhrožoval, nic mi nehrozilo, že to čistě jenom se mě snažili nějakým způsobem pošpejit na veřejnosti, jo. Takže takhle asi jenom to upřesnění, čili nebyla to Česká nezávislá televize, ale Czech News TV, tam jsem skutečně z těchto důvodů skončil, ale Českou nezávislou jsem ukončil skutečně ze svého vlastního rozhodnutí, jinak zdravotně už jsem na tom byl docela špatně, teď už se mi zdravíčko konečně teda zlepšil tím, že mám hodně pohybu, hodně práce, což tělu svědčí, že jo, než to vysedávání u monitoru a nakonec úředníci, kteří pracují leta někde na úře, jak by to potvrdili, jak máš za chvilku záda pryč a svalstvo, že jo, a Parkinson a nevím, všechno možný, klouby odcházejí a tak dále. Takže to bylo čistě z mého vlastního rozhodnutí. Jo. Takže asi jenom, abych to nerozpitoval, aby jsme se mohli věnovat tomu vašemu tématu. Jo. Ano, já než vezmu telefon, který tady čeká, vydržte tam ještě chviličku na telefonu, já chci jenom potvrdit to, co říkáš, Petře. Pokud se na těch alternativách, různých rádích a televizích jenom kritizují ty politici a tady to všechno, jak to všechno je, co lidi chtí slyšet pořád. Jo? Oni to pořád chtí slyšet, jo? Protože si myslí, že se s tím jako stotožňují, že to je super. Tak to jim absolutně nevadí. Dokonce oni to ještě podněcují k tomu ve svém vysílání. Že to jim absolutně nevadí. Ale začíná být problém, když se jde do hloubky toho problému, když se skutečně jde do hloubky. Pokud je to po povrchu, pořádku, tak jak to dělají všichni. Ano, ale jdeme-li do hloubky, začíná být problém a to jim vadí. Ne konkrétně České televizi, ty na toto, ale opravdu takovým tím tajným, já nevím, možná i, jak bych to řekl, Petře, takovým tajným spolkům, různým takovým tým, o kterých se ani neví, tak ty začínají prostě potom jít, protože oni ví, že vlastně se jde do toho zákulisí, že jo, za tu oponu, jo, a tam je totiž řešení, tam je řešení, nikoliv na tom povrchu, tam se nikdy nic nevyřeší. Ano, máš naprostou pravdu, my se s tím setkáváme úplně stejně, ano? Víš, proto jsem tady připomněl Kaju Gotta, který to právě tam se snažil lidem říct, když tam mluvil o těch iluminátech, a že to ostatní je pouze divadlo. To divadlo je připravené pro nás.
Jo. Nám jsou předhazovány různé scény, různé události, aby jsme mohli něco hrát, aby jsme se měli čím zabývat, ano. A oni si zatím v klidu můžou si dirigovat ten orchestr, tu scénu si dirigovat potom oni. Že jo. A nám jako jediný nástroj, aby jsme byli sticha, aby to opravdu to tak nám dají ty svobodné, zaručeně svobodné volby, že? No, ale my dobře víme, jak to s tím je. Tak a teď už dám slovo našemu volajícímu. Hezký večer, jsem rád, že jste vydržel. Prosím, jste vysílání. Takže přeju dobrý večer, tady Jaroslav Štajden z Mostu. Já bych měl dne dva podněty. Jeden se týká České televize. Já jsem se zajímal o ty koncesionářské poplatky, jak to tam vlastně s nima je. Jo, a oni tam uvádějí, že kdo se chce odprostit od těch poplatků, tak musí dokázat svoji nevinu. To znamená, že musí dokázat, že nemá televizor. A pozor, i ty lidi, co nemají televizor, tak tam je uvedeno, že některý počítače má jakousi technologii, teď nevím, jak se to jmenuje. Ten tuner, který, Josef, ano. Který tuner, umožňuje příjem té televize. Jo? A tudíž jsou taky povinni platit koncesy. Jo? A když to tak vidím, jak ty technologie jdou dál a dál, tak za chvilku se to bude týkat i všech, co vlastní ty mobilní telefony, to už ta technologie bude tak daleko, že budou moc přijímat i na tom telefonu. Takže z toho nebude možné se vyvlíknout. Jo? Já jsem pro, aby zakodovali Českou televizi, že? No. A ať se může dívat jenom ten, kdo zaplatí ty poplatky ostatní, když nechci chtít. Když je to ideální, u všech ostatních to dělají a tady zrovna ne. Tady se nezakoduje, protože všichni musí platit. No to je úplně postavený na hlavu všechno. To hlavně, co mě tam zaujalo, to financování České televize. Ano. Oni tam uváděli, že 90% financí dostávají z těch koncesí. Ale těch zbylých 10% už neuvádějí, kolik mají z reklamy, kolik mají od státu. Ne, jo. To mají z Evropské unie. Ty přece víš, že... Ale už to neuvádí na svých stránkách. No samozřejmě, že ne. To je záměr a to je ten, aby se lidi nedovtípili, že platí za jednu službu dvakrát. Jo. Ten člen té rady tenkrát, jak je to dlouho, Petře, 4-5 let, co tenkrát, odce nějak se jmenoval, tenkrát to přece řekl, když ho tam trochu zagriloval ten, no, ty jména moje. Víme, o co jde, ten řekl, že prostě Česká televize musí prostě poslouchat to, co říká Evropská unie, jinak by prostě nebyla tam moc financovaná, ono to tak musí prostě, musí se držet politiky. Co se týče té naší slavné televize, tak se domnívám, že tady je jenom jedna možnost, a to je hromadný bojkot, ale jak to vidím kolem sebe, tak ty lidi není možný přesvědčit, aby tu televizi vypli vůbec. Jo. Oni nic neumějí představit ten život bez tý bedny. Já už takhle žiju 10 let, jo, a úplně pohoda. Jo, vůbec mi ta věc nechybí. Jo. A druhou věc, jestli teda ještě můžu chviličku, měl bych dotaz na pana Orteka, já jsem moc rád, že ho po dlouhý době zase slyším. Loni na podzim jsem byl v tom kyně Světozor na tom vašem dokumentu Dobrý zprávy. A oni slibovali, že to zveřejnějí tak do půl roku, do roka. A jak jsem koukal na ty stránky toho Člověka v tísni, tak oni tam zveřejňují kde co. A ten dokument o vás furt nic. Tak jestli můžete nějak zatlačit nebo se přimluvit, aby to konečně pustili do světa. Tak, abych se přiznal, teď vůbec nevím, o co jde, Petře. Upřesně to. Ten dokument se jmenuje Dobré zprávy, je to přímo o panu Ortekovi a je to ukázaný, jak ta jeho lidskost, jak pomáhá druhým. A já si myslím, že to je právě nežádoucí puštěk do éteru. A kdo to natočil? Je jistý pan Šálek, nějaký absolvent, nějaký ty konzervatoře nebo něčeho. Aha. No tak to je výborná zpráva, Petře. Pověz nám k tomu něco, já o tom nic nevím. Já si myslím, že o tom víš. Ondřej Šálek z filmové fakulty tam studoval dokumentaristiku, teď už má tuším po studii, takže už normálně preteč tuším, že se říká v Českém rozhlase, mám dojem pana posledy, co by říkal. No a on tenkrát se rozhodl, že bych chtěl prostě natočit o alternativní médiu, že o české nezávislé televizi. Měl asi podobný záměr jako pan Zelenka z Aktuálně.cz původně, ale protože u nás byli dost často, v podstatě asi skoro tři měsíce tady byli, to se natáčelo hrozně dlouho, tak se tak nějak zžil s náma, že jo, a nakonec během toho natáčení jaksi přeladil, takže ten dokument ani tak nebyl o české nezávislé televizi, ale spíš vlastně byl jakoby
o tom mém životě, jak žiju, že, jak žije naše rodina a tak dále. Byly k tomu i nějaké besedy, já jsem na jedný byl v Děčíně, když byla jako ta premiéra tohoto dokumentu. Pán se ale ptal, pán Sajden se ptal na to, kdy je možný ho vidět. Já jsem s Ondřejem Šálkem mluvil o tom a tam je to totiž vázaný, tak protože to platila ta fakulta, tak ona to nejřív musí proběhnout všema těma festivalama. Ty by měly být, myslím, do konce roku už všechny proběhly, protože to bylo po celé republice, že jo. A potom to musí ještě proběhnout zahraničí. A teprve až potom vlastně se to vrátí zpátky do republiky, tak to smí být zveřejněný. Jo. Já teda ten dokon pochopitelně mám, tu verzi, kterou jsem dostal, takže kdyby pan Sajden byl jeho zjedevej a podepsal mi tady vlastní krví, že to nebude nikdy zveřejně, tak mu to video můžu poslat, že jo, klidně, kdyby jako chtěl, jo. Ale nesmělo by to být. No, nesmělo by se to dostat na veřejnost ještě, no. No, já jsem to viděl osobně v tom kině Světozor a mně to přišlo, že se tam z vás snaží udělat takového tichého blázna, ale slibovali, že to zveřejně, a když jsem koukal na jejich stránky, tak tam zveřejňují kde co, ale to, ten dokument váš prostě furt nic. No. Tak mi to přijde jako nějaká taková tichá cenzura. No. No. No, tak já teda ještě vydržím a počkám a uvidíme, snad to pustí do světa. No. Možný to je, no, protože původní záměr byl trošku jiný, že jo, pak z toho vyšlo tohle. Je pravda, že spoustu lidí mi řekli, hele, oni tam udělali z tebe co, blázna, že jo, v podstatě, jako by, jo, ale zase jiní lidi asi říkali, že ne, že no, pak se jim to líbilo, že... Já se domnívám, že není žádoucí ukazovat, jak lidé dokážou pomáhat druhým nezištně, jo, bez nějakých vedlejších úmyslů a že to budou tajit, dokud to půjde. No. Tak doufám, že to brzo bude v éteru. Děkuju za pozornost a předám linku dalším. Jo? Dobrou noc. Díky, Josef. Já si myslím, že oni tam přijeli s tím asi, že úplně s jiným záměrem, že? Asi Petře k tobě. Ano. A vlastně to prostředí, který tam bylo, jak tam byli tak dlouho, tak to vlastně změnilo ten jejich názor, nebo to jejich poznání. Vidíš, a to je přesně to, o čem já tady mluvím horem, dolem, pořád, že jediný, co může změnit chování lidí, je prostředí. Ano, prostředí, který si tady vytvoříme, ale protože momentálně je tady vytvořený prostředí takové, jaké tu je, čili takové nevraživé, takové dravčí, tak lidi se v tom takto chovají. Ale kdyby se tu vytvořilo prostě prostředí, které by bylo jiné, tak i ty původní lumpicí, dravcí a nevím co všechno, by nakonec se začaly chovat úplně jinak a dělali by úplně jiné věci. Tady si myslím, že je krásný důkaz, že se to takto stalo. Já ti vyjasním, že tě k tomu můžu něco říct. Ty tady hovoříš právě o tom prostředí, že kdyby se vytvořilo. Ale kdo by ho měl vytvořit? No zase my. Vždycky lidi si musí vytvořit sami, ano. Protože já si právě všímám politici toho, že lidi by chtěli změnu, ale nechtějí se změnit. Ano, přesně. Čili přesně. Je to v podstatě asi jako je to s tím náboženstvím, kde já nevím, ty věřící spolehají na to, že Ježíš je vykoupí, že Ježíš se za ně přimluví, ale sami toho moc sami ne. Proto neudělají. Jo? A u nás je to v podstatě to samé. Ty lidi by neustále chtěli nějakou změnu, ale nechápou, že to, ta změna dojde nebo vznikne, až se oni změní. Já nejdřív musím být ochoten se něčeho zdát, já musím být ochoten někomu pomoct, já musím být ochoten prostě udělat nějaký kompromis, jo, abych se s tím druhým mohl žít, mohl se s tím dohodnout. A když tohle začneme všichni dělat, na to vlastně k té změně dojde. Dojde, automaticky k tomu dojde. Automaticky k tomu vlastně dojde potom. Ale jinak ne právě. A to je ono. Já počkám. Víš co, když tak hezky říkáš, tak já počkám, až to dokážeš to takhle změnit. A já se potom, když se mi to bude líbit, jo, tak já se potom možná přidám. No tak takhle to nefunguje, vážení, tak takhle opravdu ne. Opravdu, my vytváříme prostředí, nebo jako lidé vytváří prostředí, když jsme to nechali na těch politikách, tak oni nám vytvořili toto prostředí, ano, a v tomto prostředí my nějak fungujeme.
No a to prostředí prostě umožňuje buď těm lumpům a zlodějům a všem, aby byli lepší, anebo se vytvoří prostředí jiný, ale to patrně politici neudělají. To musíme udělat my svým myšlením, svým poznáním, ano, vytvořit nové prostředí a pak ty lumpy, lumpicí a zloději nebudou mít šanci, protože ne, že je pozavíráme, to je k ničemu. Oni prostě se nebudou moc prosadit to své špatné chování. Prostě jak, jak to říkal Jan Hus, jo, vemte těm psům tu kost a přestanou se rvát. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. Honzo, ty si myslím, že jsi podobného názoru, že? Protože ty to v té ústavě taky takto máš nějak. Já vás jenom na chviličku opustím, jo? Ano, jenom ano, ano. Mám dvě minutky jenom. No. Ano, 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 prosím. Tak zatím Honzo, prosím. Já mám velikou důvěru v občany, obecně v lidi. A myslím si, že většinově nejsou špatní, dokonce jsou i moudří. Určitě. Ale tím, že nemají dostatek úplných informací, tak jsou vlastně neustále obelhávání, neustále do ničeho tlačení a to nemůže neznechutit. Nemůže to neznechutit. A potom jim to bere, jak se říká, kyslík v tom vytvářet něco vlastního. I když takových lidí mezi náma je mnoho, jenom se oni opět z toho mainstreamu nedozvíme. My se nedozvíme v lidech, kteří konají dobro jak si sami od sebe. Jenom prostě tím, že existují, tak někde něco dělají prostě fantastického, ne za peníze, ale jenom tak pro radost. Prostě je to baví, tak to dělají. A jsou to často i lidi hodně bohatí, naopak, ty si to dokonce můžou dovolit, protože když jsou bohatí, tak oni už neřeší to dennodenní pínožení za výplatou a za konformitou a tak dále. A pustí se třeba i do něčeho, co prostě prospívá celku, co celkově to prostředí kultivuje. Ale to nejsme jenom... lidi hodně chudí, ty taky, jo. Ano. Tak to na tom nezáleží. To záleží na tom, kdo se jakoby, jak si uvědomí, že si nenechá od nikoho poroučet a že si nechá vnucovat takzvanou morálku, když má svoji vlastní. A to je strašně důležitý spolehat na ten vnitřní kompas, jako morální kompas, vnitřní, ne to, co řekne zrovna rádio. Dneska už jsou lidi, kteří nemají ten vnitřní kompas jakoby morální žádný, v podstatě naprosto minimální nebo atrofovaný a pustí si ráno rádio a zjistí, že se zrovna teda teďkon hodně tlačí na tohle, co já vím, zelená energie příklad a už proto dýchají. Odpoledne jim někdo řekne, někdo mocný, že ne, že bude lepší něco jiného. A oni ještě to odpoledne začnou zaníceně a fanaticky prosazovat to druhý. A do rána zase ještě třetí a tak dále. Prostě je jim to úplně jedno, protože jejich vědomí je jenom taková anténa, která se neustále natáčí a kde je nejsilnější signál, nejmocnější, což je samozřejmě alegorie a všichni mě chápete. Ano. Tak tam tomu naslouchají a podle toho se jich chovají. Ano. To je tragédie, protože jsou snadno manipulovatelní. Zatímco lidi, kteří mají ten vnitřní kompas velký, silný, mohutný, je to skoro takový gyrokompas, to znamená, že to opravdu se fototočí stejně, ať se člověk nakrucuje, jak chce, tak potom to, co zachytí na těch radiových vlnách, ten nejsilnější signál, tomu se občas může zasmát, občas to ignoruje a vezme zase do ruky hoblik, a dláto a jde dělat něco pořádného. Takže možná bylo dobré, kdybychom si jako všímali těch lidí, kteří vezmou ten hoblík a dláto, nebo co já vím, to lopatu a začnou sázet stromy a neptají se nikoho, jestli můžou, nebo nemůžou, jestli to je zrovna moderní, nebo ne. Oni to prostě udělají, protože to vidějí smysloplný. Protože jsou to chytrý lidi a zkušení a to je krásný na starších lidech, zkušených, který teda nezblbli a nezbláznili se z mamonu a z peněz a z majetku a tak dále. Jenom uznávají, že to hodnoty jsou a užitečně, ale nejsou to žádný bozy a žádné modly. Tak ty se prostě chovají po svém, ale co je jako děsivý, že dneska narážejí na zákon. Což je děsný, že my dneska máme legislativu, která je v drastickém rozporu s našimi původními zvyky, s naší původní morálkou, etikou a tak dále. Dokonce bych to nazval takhle, že dnešní legislativa není legitimní.
Legislativa není legitimní. Že legitimní je to, co vychází z přirozeného práva, z přirozené morálky, z přirozeného chování lidí, tak, aby se navzájem nepovraždili, nesežrali, nepozabíjeli. Tak to je legitimní. Jo? A legální je to, co se potom napíše, a ono to je někdy v tak obrovském rozporu s tou legalitou, tedy s tím skutečným právem, že nad tím zůstává rozum stát. Trošku si přihřívám svoji polivčičku ohledně občanské ústavy, samozřejmě, protože jsem toho pln. A tyhle věci mě strašně ničej, že legislativa je v tak často, ne vždy, ale tak často v drastickém rozporu s legalitou. Takže máme nelegitimní legislativu a nelegitimní právo. To je hrozně špatně a to ovlivňuje chování těch lidí a oni se pak bojí dělat i dobrý věci, protože si řekne, nebudu za to potrestaný. Ono třeba je zajímavá věc, když si u těch různých, že lidi nemůžou dělat, protože třeba ty si založíš firmu, která funguje úplně jinak, protože dneska je to všechno jenom na principu toho, že můžeš fungovat jen tehdy, když budeš tvořit zisk. To znamená, aby jim šlo HDP, že jo. Ale založ si firmu, která nebude chtít za to nic, ale prostě ty pro někoho něco uděláš, on pro tebe a hotovo. Nesmíš... Takzvané barterové obchody, ty jsou zakázané. Třeba, nesmíš. Prostě protože se nezdaňují, že jo. Ano. Protože oni chtějí ty daně a žijí z nich. Ano. Takže vlastně celý ten slavný stát, který by měl sloužit občanům, jejich majetek, stát je majetek občanů. Ano. Pamatujte si to, prosím vás. Nikdy si nenechte nakukat, že stát jako nikomu nepatří. To není pravda. Stát jakožto instituce, dokonce virtuální, neživá a tak dále, je majetek občanů. Stejně tak jako vlast je majetkem občanů. Ano? Takže stát tím, že je to neživá entita, tak nic nezachraňuje, za nic neručí, nic nerozhoduje. To jsou všechno neuvěřitelně podlý a zákerný lži, protože všechno rozhodují lidé v těchto institucích, v těch státních institucích. A bohužel ti lidé se za stát často vydávají. Oni se tváří, jako by byli ten stát jsme my, jako, jo? Jako to, když se prohlásil ten Ludvík, že jo? Stát jsem já. Nic takového není, pravda? A kdo to takhle úmyslně směšuje a provádějí se takzvané úmyslné manipulativní personifikace, čili zosobňování institucí, tak se dopouští lhaní, manipulace a zločinu, protože žádný stát nikdy nikoho nezachránil, nic nerozhodl, nic neudělal, vždycky to musí dělat ty lidi vevnitř. A pokud se mají ještě možnost schovat za ten stát, za to neživou entitu, tak jsou nepostižitelní. A nebo pokud už se mohou rozptýlit do kolektivu, do všakých jako úřednických smeček, tak opět jsou nepostižitelní. Všimněte si, že vlastně trestně právní odpovědnost úředníku neexistuje do dneška vůbec. Přitom by mohla být. A kdo by se samozřejmě bál, že učiní špatné rozhodnutí a bude za to potahován, tak se může pojistit. A když se bude chovat v souladu s normální přirozenou morálkou, mravností, a vyvede nějakou blbost a někomu ublížím, tak se nic neděje, pojišťovna zaplatí a jede se dál. Mm-hmm. Ale dneska se žaluje stát, co to je za nesmysl. Jak můžete žalovat kámen nebo cihlu? Mm-hmm. Neživou entitu. To jsou naprostý nesmysly. Takže já o tom teď mluvím v té chvilince, kdy Petr je někde mimo, protože to jsou důležitý jaksi hlediska nebo úhelné kameny, jak věci nazírat. Nenechat se tímhle zblbnout. Jo. Je to strašně důležitý, protože když potom posloucháte nějaký pořad nebo sledujete nějaký televizní pořad v televizi a tak dále, a který se vás snaží zmanipulovat, tak si vždycky řekněte sakra, co to jako říká, nejsou to úplně nesmysly, to jsou prostě, jsou žvásty. A ano. Co je strašné, že se toho dopouštějí i právníci, vystudovaní právníci. Oni 5 let strávějí na právech, to nemluvím o Plzni, jo. Ale vystudují třeba i v té Praze nebo v Brně a tak dále a snad teda pro Boha je tam učej seriózní učitelé a tak, tak oni tyhle ty nesmysly klidně řeknou nahlas. Ano, protože jsou vtažený do toho prostředí. Tak, oni za to ani nemůžou, protože oni v tom kolotoči, v té vlčí smečce jsou od rána do večera a už ty elementární atributy práva, které učili v prvním ročníku na právech, už vlastně zapomněli. Takže když takovému právníkovi dneska položíte otázku, kde je nejvyšší suverén, tak on vyhrkne stát. A vy mu řeknete, to je blbost. Stát je neživá entita, nemůže být suverénní. A on se opraví a řekne, no lid. A vy mu řeknete, ano, správně. A nebo. A pak už se můžete ptát.
komu patří stát, či je to vlastnictví a vlast. A oni už samozřejmě neřeknou státu, protože to by byla hrozná hovadina, že jo. Stát nemůže patřit státu, tak pak už se opravdu řeknou to správně. A když jim položíte třetí otázku, proč do dneška nemáme zákon o celostátním referendu, tak tyhle ty lidi, kteří jsou vtažený do toho příšerného běsu právního a bezprávně a tak dále, my se to nemůžou asi ani, protože jsou opravdu pod neustálým tlakem, tak místo, aby řekli, no je to jasný, přece si nevypustíme rybník a nenecháme rozhodovat lidi, a oni nejsou informované, oni blbě rozhodovali. Tak jim řeknete, že to je hovadina, protože když budou mít referenda, která budou objektivně informovaná, budou tam úplné informace a budou pravdivé, musí za to někdo ručit, trestně právně a tak dále. A my jsme inspirovaní německým právem, kde byly vymyšleny deliberace, profesor Dinel a tak dále. Tak by to možný bylo. A oni to vždycky zahrajou někam do autu a když jim připomenete Švýcarsko, který stojí pomalu na referende, tak no, to je jiná země. Čili oni se tomu tak strašně brání dát to rozhodování do rukou občanů, protože vědí, že pak byste stali zbytečnými téměř. Ano. A to je strašný, to je děsivý. Tak, mezi tím nám odpad už jeden telefon, který jsem volal. Já jsem vám říkal, vy, který jste volal, že musíte chviličku vydržet. To neznamená, že se na vás zapomněl, ale musím nechat domluvit naše hosty. Takže zavolejte později potom, protože mezi tím už tu máme telefon jiný a volá Petr Luft. Takže Petře, já tě zdravím ve vysílání, můžeš mluvit. Petr Luft, zdravím vás. Zdravím všechny. Taky. A já bych se chtěl zvrátit ještě k tomu tématu těch ústavů, tak to je takový široký pole, který, jak si je vidno, se dá velice krásně zneužít jako argumentace nějaký hodnoty a odkazovat, tak ten ústav, když to řekl, tak to musí být svatý. Takže já si myslím, že jsou samozřejmě hodně ústavů, který mají renomé, jsou známí a je hodně, který jsou v takové anonymitě. Já naposled si vzpomínám, že ústav nebo ústavy, které byly nespochybnitelné, byly spojeny přímo s životem lidí a respektive se zdravím, byl třeba z UNS anebo OUNS. Ústav národního zdraví anebo okresní ústav národního zdraví, který každý znal, protože ho spojoval se svým životem, se svým zdravím a byl nespochybnitelný. Absolutně. Ale bohužel to bylo v době jiné ještě. A dneska ty ústavy opravdu se vyrojily všelijaký a bohužel někdy se jsou jaksi lákadlem pro zneužití. Ono to tak je taky jako první zamyšlení, Petře, nad tím. Ono to je taky tím totiž, že je to tak 2 roky nebo 3, možná už i 4, kdy zrušili všechny jiné instituce a můžou fungovat buď spolek, anebo ústav, jo? Jasně, rozumím. Všechno to muselo přejít, co bylo nějaké společenství, nebo jak se to nazývalo dřív. No, spolky, poboční spolky a tak dále. Spolky můžou, ale dřív to bylo, jak se to jmenovalo, sakra dřív. Bylo toho mnohem víc, ale to bylo takový přilehavý název, takže to už nemůže být a proto se vyrojily ústavy nebo spolky, protože nic jiného být už oficiálně nemůže. Další ještě instituty. No ještě. To jo, no, ale to byla, myslím, Národní fronta taky, ne? Nebo co? Ne, to ne. To, počkej, to je, co to bylo pro předřív? To už po revoluci, myslíš? Jako Národní fronta, to bylo něco, jako dneska máme parlament. Jako demoblok, nebo tak. To byly asociace, třeba AVZO. Bývalý svazan. Jasně, ale já se teď bavím o 5 let zpátky. To byly, vždycky jsme dělali společenství, nebo ježišmarja, jak se to jmenovalo dřív? No úplně mi to vypadlo. A to se muselo přejmenovat všechno buď na spolek nebo ústav. Dělali jsme se toho srandu tenkrát, jsme říkali, no ústav to je spojený jasně s ústavem pro duševně choré. Každý, že jo, vždycky to, když slyší ústav, tak to takhle myslí. Jo. A spolek, to je zase takový, no, známe to spolek. Vy jste ale spolek, že jo, takže to taky víme, co se tím myslí. No, takže to, co tam bylo tenkrát, tak to nám prostě jaksi zakázali. No nic, dobře, v pořádku. Tak to je dobrý, tak budu poslouchat. Díky, dáme moc. Další. Ano. Petře, ty k tomu určitě něco povíš asi, vy, ty jsi teďko se byl občerstvit, nebo já nevím, trochu kyslíku si dát, nebo já nevím, jak to dělat. Jako k čemu? K tomu spolku? Nebo? No, k tomu, co volal Petr, a ty už taky nevíš, co to bylo, že? Přesně.
Tak v podstatě no, zneužívání těch názvů, o tom mluvil, že se zneužívají názvy, že jak se něčem říká ústav, jo, tak to zní velmi pompézně, jako že za to dejchá stát a ručí a ona to není pravda, to je ten problém. No, a je to vyřešený. To byla rychlost. Co jsme to... A nebo ještě něco, Petře, chceš? Nebo pojedeme dál trošičku? Jedeme dál. No tak, přešli jsme k tomu tak nějak hodně obecně, ale to je dobře, protože já tohle to mám rád. Protože jdeme do hloubky věcí, jak jsem o tom mluvil. Jo? My se jako zase vrátíme zpět na povrch, tam, kde operuje Česká televize, do toho povrchního jaksi světa a zkusíme se kouknout na to, protože jak nás informuje třeba o tom, co se děje teď v tom Turecku, jak vlastně to Turecko dnes zautočilo na ty Kurdy v té severní Sýrii. Teď jsou toho plné tady komentáře. Každý o tom mluví teď. Česká televize si tam zve všelijaké své komentátory, jak jsme říkali, ten se odkazuje tady na ty, ten zas tady na toho, ten zas na toho, tam toho, který mluvil předtím, udělají takový kolečko a mají pravdu, že? Takže co se tam teda vlastně stalo a já bych chtěl jenom poukázat na to, že zase se opět ukázalo, i když, no, tentokrát bych tomu nedal nějakou velkou váhu, ale ukázalo se opět, jaký jsou ty Američani velký spojenci a kamarádi. Oni byli vlastně spojenci těch Kurdů, že? A v okamžiku, když už je nepotřebujou, nebo cokoliv, no tak... Turek řekne, já tam na ně vyrazím, protože pro nás jsou to teroristi, ty Kurdové. A Američan udělá co? Jako spojenec jejich? No, stáhne se hezky, uteče tam odsud. A takhle to dělají, prosím, všichni tito západní kamarádi velký. Takže víte dobře, co je možný od nich čekat. Ano? Takže jak to vidíš ty, Petře? Já v tom vidím tady to poselství. Tak pro mě to není žádné překvapení, protože Západ vždycky dokázal akorát zradit. Víte, nikdy žádnou pomoc. Já v dějinách, co se zajímám, tak jsem neviděl příklad, kde by Amerika někomu pomohla. Nejenom Amerika, ne. To víme no. I během druhé světové války, před druhou světovou válkou no, Francie a Anglie a všichni tyhle. Jo, oni se jako tím chvástali, že tam jdou pomoc a tak dále, ale vždycky z toho vyšlo potom po čase, že nešli pomoc, ale že to tam chtěli vyrabovat nebo že se to tam chtěli prostě vsebrat pro své nějaké účely. Takže jako mě tohle to nepřekvapilo. Spíš mě jako trošku bych řekl, mám obavy z té situace, která by z toho dál mohla vzniknout. Jo? Protože tam to je skutečně velice žhavá, ta situace v těch místech právě zrovna. A určitě v tom zahraje ještě svoji roli i Ruská federace. Nevím, jestli se přímo tak dohodli Trump s Putinem třeba, že tenhle tah provedou, to nevím. Ale já bych zatím jako nechtěl o tom nakalkulovat nebo předjímat, jak by se to mohlo dál vyvíjet, ale doporučoval bych tu situaci sledovat, hlavně ne na CNN, ani ne na té pražské CNN, pak tam se to nedovíte. Pokud tam mají nějaké ty besedy k tomu, co se tam teď děje, ano, tak to mají. Si všimněte, že do těch besed vybírají experty a specialisty odborníky podle jejich klíče. A který se navzájem jako doplňují. Potvrzují, že ta jejich pravda je ta správná. A to je to, co pořád říkáme. Udělají si kolečko a je to. Takže doporučuji shlédnout třeba ze zajímavosti třeba tu Českou televizi, pak se podívat na nějaká ta alternativní média a někde propátat, jestli už tam někdo třeba přijme účastník z toho místa, nedal něco na Facebook, no, nějaký video, nějaký komentář, co tam proběh, jak se to tam děje a udělat si o tom vlastní názor. Jo, nevěřit ani jedný staně, prostě to se nedá. Takové situaci se tam... Ano, samozřejmě. Mám tady poznámku. Petr to velmi výstižně řekl, že v podstatě neví, o čem se bavil Trump s Putinem. To jsou velmoci a kdo tvrdí, že ne, tak je blázen. Samozřejmě, že jsou.
a jejich slovo má obrovskou váhu, ještě Čína samozřejmě. Možná, že se dokonce tyhle veliké rozhodnutí dělají v tripartitě, ale my o tom vůbec ani nevíme, ale dalo by se to předpokládat, protože kdo má velikou moc a jaderný arzenál a tak dále, tak asi se nenechá jen tak odstrčit od nějakého jednání. Ale všimněme si jednoho zajímavého okamžiku. Já jsem mluvil teďka o třech velmocech. Čína, Rusko a Spojené státy. A ještě Turecko nemá... je taky největší no, armáda. Tak, a teď ano, když jste předeběh, já jsem tam chtěl dát dramatickou pauzu, ano. Když jste nevěděl. Netušil jsem, co se říct. A moje otázka zní, a co Evropa? Ano. Jak to, že Evropská unie se tváří jak Jeliman a tak jako čumí, jo? A to jako oni v Evropě, naši evropští představitelé nevědí, že Turecko je neuvěřitelně perfektně vyzbrojená země a s velkým vojenským potenciálem. Oni o tom nevědí, jako, nebo se tváří jako blbci, nebo jsou to blbci. To je moje poznámka. Ano. Oni nejsou blbci, oni mají svoje direktivy, že jo? Jak se ano, říká, ano. Počkaj, až co Amerika. Dobře, no, ale asi jednou, jako, v čem se jednou ocitnou, jo? To je jako ten problém, že neplánujou na desetiletí a staletí dopředu, to je chyba. Tady už taky, to jim mám za zlý naším evropským zastupitelům. Ono už tady padlo na těch různých médiích, různých politologů, takových těch alternativnějších samozřejmě, padlo takový, že vlastně není to dávno, co se vlastně ten... jak se jmenuje, Erdogan, nebo který to je ten Erdogan, turecký, ano, Erdogan je prezident. Domlouval, že byl v Moskvě, že nedávno, že se to tam všechno upekli, jo, a že to vlastně všechno takhle naplánovali hezky. A na Ameriku se vykašlali, protože všichni vidí, a opravdu tentokrát se může říct všichni, kteří nejsou úplně slepí, jak je ta Amerika a vůbec ten Západ spolehlivý. Takže oni řekli, vykašleme se na ně, když budou mít nějaký držky, no tak hold, vystoupíme z toho proradního NATO, no a dáme se společně s Ruskem a s Čínou, který vůbec teďko přebírají tu světovou moc, jo. Dáme se dohromady a tím se to vlastně, oni zabijou dvě mouchy jednou ranou, vymaní se z tohoto teroristického spolku, ano, zbaví se těch Kurdů, kteří jim tam dělají velký zlé, samozřejmě. Nacpou na to jejich místo, kde to chtí osvobodit, tak tam chtí nacpat i 4 miliony uprchlíků, kteří se vlastně zdržou na jejich území tureckém. Oni je tam odsud chtí vyšoupnout, aby šli tam, kde jim to osvobodí, aby je tam nikdo neotravoval. No a za třetí, nebo tři mouchy jednou ranou, a za třetí se dostanou do sféry vlastně těch mocností, které přebírají pomálu tu moc nad tím světem, to znamená to Rusko, Čína, ten BRICS a podobně. Jo? Takže podle mě to je velice elegantní a tady to jenom ukazuje na to, jak ty západní spojenci, který se tady pořád opěvujou, jak prostě zradí, jakmile jim to prostě nesedí, jakmile to nejsou jejich zájmy. Já už jsem na to úplně alergický, na to, že je přece normální, že každý stát si prosazuje ty své zájmy. To je legitimní, to je normální. Ale to je šílený zároveň, protože když víme, že čím větší mocnost, tak tím víc bude mít těch svých zájmů a jejich zájmy ovládnou celý svět, že jo? Takže to není legitimní, to je špatně. Takže to Turecko podle mě to dělá velmi dobře, vymaní se z NATO, dostane se do nového perspektivního bloku, který se tady dneska formuje. No a ještě, co jsem to chtěl říct, ještě něco to třetí, no už nevím, ale to je jedno. Možná takový infantilní jakoby příměr, infantilní ano, příměr. Ano, představte ano. Si slabý, chudý a nedoživý chlapeček na ulici v Bronxu, se jde kamarádit s nějakým svalovcem, který jako běžně někoho odpráskne a tak dále úplně v pohodě, ani to s ním nehne, a oni spolu uzavřou pacht o spolupráci. Mm-hmm. Tak tohle se stane, jo, a teďko. Jak to dopadne? Ten silnej potřebuje přinést pivo, tak mu řekne, koukej mazat pro pivo. A ten běží samozřejmě, protože by dostal přes držku od toho svalovce. A pak mu řekne, tam je tomu, byš rozbil hubu. Tak to udělá, ten slabý, maličký, půjde mu o život, ale udělá to, protože ten jeho velký brácha a kámoš, s kterým se jako spolčil, tak by mu dal taky do držky, ještě víc. Ano. No, a pak malinkatýho chlapce,
bude stlouc nějaký taky jenom o něco malinko větší chlapec. A ten jeho velký kámoš řekne, poraď si sám, seru na tebe. A jestli se ti to nelíbí, tak to zkus vymáhat. Jak to budeš vymáhat? Rozdáš si to se mnou? Ano. Tak ano, takhle ano. My se chováme vůči supervelmocem. My se s nima chceme kamarádit za každou cenu, lezeme jim do zadku s odpuštěním, slibujeme si od toho nevím co a jsme ten slabý, neduživý chlapeček, 10milionový národek, který náš ještě si zničil vlastní armádu a něco všecko a zpochybnil veškeré hodnoty a tak dále. A my budeme spolehat na to, že nás někdo bude jako chránit. To si dělají srandu, ne? Jenom když to bude v jejich zájmu, tak jo. A pak se to velice halasně prodá, jo? Že ta ochrana tak. A když to nebude v jejich zájmu, tak my budeme první obět, co udělal Adolf Hitler a Angličani a Francouzi, že jo? Jasně. Jako jestli se z tohohle nepoučíme, tak jsme debilové. No, ale navíc ještě, víš, já jsem tam do toho přimotal ty uprchlíky, který tam mají 4 miliony, který tam zadržujou, vlastně za to jim tam platí Evropská unie šílený prachy, oni je tam zadržujou a už neví, co s nima, tak vlastně je chtí právě jaksi očoupnout na to území, který pro ně osvobodí. Pánové, slyšeli jste něco o tomto záměru v České televizi? Že to je právě z toho důvodu, proč to tam vlastně chtějí vyčistit? To je ten útok na tu Sýrii? Slyšeli jste o tom, že to je vlastně z toho důvodu, aby vyčistili území pro ty uprchlíky? Slyšeli jste? Já ne, bohužel. Petře, ty jo? Zaznamenám. No já taky ne, protože na Českou televizi nekoukám, takže no, ne, na televizi vůbec nekoukám. Tím chci právě říct tu záměrnou manipulaci nebo neřečení všeho, co je důležité. Oni prostě budou říkat, že tam provedli útok. Ty tady píšou, jak před, já nevím, že tady nějaký ty turečtí obyvatele tady u nás, nebo Kurdové vlastně tady u nás demonstrují, nevím ani kde, jo, ale ani neví za co, proč a tak dál. To je přece tak podstatná informace, proč to dělají, proč to chtí vyčistit, aby se zbavili těch uprchlíků, ano, aby je tam vrátili zpátky do té Sýrie, že to je neskutečný. A v tu chvilku to úplně obrací ten zdravý úmysl celé té jejich kurdské operace. Takhle to vypadá, jako že si opravdu vzpomněli, že je tam po daně vyrazí a hotovo. Jo? A hotovo. To je biznis, protože no. Erdogan přece vyhrožuje Evropské unii, že když nebudou poslušní chlapečkové, tak vypustí ty lidi do Evropské unie. Ale protože je možná ještě tak slušný a neudělá to, protože asi ví, co by to tady způsobilo za velký problémy, i když jemu to může být jedno svým způsobem. Jemu to je jedno. Ale přesto si myslím, že pro něj to řešení je lepší. Ten by se zbavil vlastně i těch, který by tam třeba nějaký taky zůstali, že jo, určitě. Určitě by tam někdo... No ale nemohl by vytírat, takže to je určitě zase, jako je to biznis, jo? Protože když by opravdu odsunuli, no tak nemají páku na Evropskou unii tak silnou jako předtím, protože jim vyhrožují, že je vypustí sem. A to už začíná docházet možná i těm, kteří uprchlíky pozvali do Evropské unii. Já jsem jenom chtěl... Že to nedáme. Já jsem jenom chtěl upozornit na tento podstatný fakt, který Česká televize samozřejmě zamlčuje. Řekněte k tomu něco, nebo vezmu do vysílání telefon. Počkej, já vezmu ten telefon. Ještě jednou Česmír. Česmíre, prosím. No, tak můžu, prosím tě, měli jste bezvadně pravdu. Já bych chtěl, víš co, požádat pana Piroutka, kdyby třeba mohl někdy, já nevím, jestli s ním udělal pořad o, jak se říká, kvantových věcech, kolem PC a tak dále. Ale teď bych chtěl něco říct k té Bibli, jo. Italové přece provedli program, ne, poslouchej, Italové provedli přece, jo, programem umělou inteligencí v PC, že probrali Bibli a zjistili ty věci, kterých Linka neví. A Linka nemá taky kombinaci, protože tvrdí, že mluvím o Bibli a když jsem jí teda nečetl a tak dále, tak já mám pro ní odpověď, protože jsem ještě neuměl číst, tak mi ji četla babička. Takže to je taky věc, kterou znám, rozumíš mi. Takže aby neříkala, že něco neznám, jo, protože jsou tam
další, co babička četla, že jo, tak třeba ten král Šalamoun, že jo, když vlastně, jo. Dobře, Česmíre, ty jsi to zase někam úplně vrátil, jenom než ta diskuze jela, takže to už pro mě momentálně v tomto pořadu uzavřený, prosím, nevrací no, to takto. No, já bych někdy s tou Lenkou takhle fakt promluvil, protože to je... Ta je jedním směrem a druhý nechce uznat. Já musím tam to říct... Pan Pirulka, nebo kdo to tam říkal, nebo pan Ortek to tam říkal. Ano, on to říkal. Já se do náboženství moc nepouštím radši. Ano, on to říkal. Ne, to je irrelevantní. Je to každýho věc, ale nesmí se to prosazovat. Já jako musím pochválit paní Lenku, protože zdaleka už není tak radikálně zaslepená, no, jako bývala z kraje. Musím velmi pochválit. Rozlučte se a končíme, jo? Já vám jsem to chtěl. Aby to nebyl políbek smrti. Tak. To nevím. Nikdo nechval, aby prostě mě, hlavně nechval nás, jo. My bychom chtěli být ještě chvilku nežívat. Ale jo, to z vás bylo dobrý a hotovo. Tak díky. Já budu jak Lenka, jste dobrý. Ahoj. Já nevím, jestli ještě něco chceš, Petře, k tomu, protože já bych tu měl ještě ten poslední téma, co je teďko dneska čerství, a to je zase nějaký ty střelby, oni tomu zatím říkají střelby v Německu, v tom Halle. Ty to tam máš kousek, Petře. Víš něco víc, když to máš kousek? Není to tam slyšet u vás to střílení někde? Tak zas až jsme se teda rozjeli. S vážnou tváří. Není. Jezdíme tam celkem pravidelně do Německa, ale zatím tam potkáme spíš takový ty asi trošku zbohatlejší, který tady asi má nějaký majetky, že takový ty vyloženě, ty, co připadávají, nebo to tam zatím nejsou vidět a zatím málo teda, jo. Takže nej to, řekl bych, že nej to ještě tak hrozný, ne, protože tady ta část, kterou my hraničíme, tak to je takzvaný to bývalý východní Německo, že jo, takže ale pořád ještě furt jakoby východní Německo, furt jsou tady nižší platy, furt je tady horší živobytí než na tom západě, takže jsem se oni tolik jako zatím naštěstí nehrnul. Jo. Že tady jako nějaký velký problémy nemáme, ale už to pomalinku taky bohužel začíná. Jde o to, že ta střelba tam proběhla před tím nějakou žinovskou synagogou, a jaká je reakce tady u nás? Okamžitě ostrahy před židovskýma objektama, před letištěma a podobně. Jako, kdo má strach, čím dál tím větší? Jo? Zase takhle si to vezmeme, protože proč nestaví ostrahu před nějaký běžný instituce? Proč jenom před ty židovský objekty? To je taky docela zvláštní se nad tím tak zamyslet. Ano? Já vezmu taktika. Já vezmu telefon. Hezký večer. Dobrý večer. Zdravím vás všechny tady posluchač z východních Čech. Já jenom takovou krátkou reakci na toho pána, jak se jmenuje ten, jak mluvil předtím. Česmír? No, jo. Já musím dát za pravdu paní Lence, protože ta ví, o čem mluví, když to pan Česmír, ten vůbec neví o tomhle nic, o Bibli, ten jenom má něco naposlouchanýho, kdo ví kde. A musím teda říct, že byl asi ohromně geniální, když mu to četla babička, když byl malý a pochopil to Bibli. Tak jako v jeho letech, v nějakých dětských letech pochopí Bibli, tak to musí být skutečně geniální člověk. Já jsem Česmíra zastavil, protože se nechci vracet v té Bible. Musím zastavit teda i vás, jo. Já nevím, jak to máte vy s Biblí a s náboženstvím, ale musím to zastavit. Nebudeme to dál rozvádět. Máte nějakou jinou... Určitý poznámky. Máte nějakou jinou... nějaký jiný názor, nebo nějaký postřeh, nebo něco, o čeho tady ten pořad je, nebo nemáte, ohledně České televize, jak informuje a podobně. Jak informuje vůbec Česká televize, když jste teda u té Bible, jak informuje Česká televize ohledně Bible? Jste spokojený, nebo ne? No tak ta ohledně Bible neinformuje, že? Vůbec, jo? Česká televize, ne, to je jasná věc, že prostě křesťanství není v současné době na výsluní, že jo, naopak křesťani se budou co nejvíc utlačovat v současné době a do budoucna. Jak to jde? Existuje Noé televize, která je vyloženě křesťanská. Je tam mnoho pořadů křesťanských v České televizi. S tím souhlasíte, no co tam říkají? No ale
Oni jsou pořádně křesťanský a křesťanský, jo. To no tak já mluvím o těch, který vysílá Česká televize, nebo který tam jsou na tom mainstreamu. Když tam pozvou, nebo takového Halíka, no tak to jsou pořádně určitě, spíš nekřesťanský. Pozor, ale to je velký hodnostář, ne? Halík, nebo není? No, to je hodnostář. No tak vidíte, no tak jak to teda potom máte, jak to máte s tou církví, s tím náboženství, kruci? To je právě ta doba teď, kdy prostě postane kněz proti knězi, že jo. Budou knězi takovýhle, budou kněží prostě ty ortodoxní, co hájí opravdu to, co by měli hájit, a potom tady jsou ty modernisti, placený NVO. A televize, televize je na které straně? No, televize, ta není asi na žádný, zatím ta se o tom nějak moc nezmiňuje, jakoby televize, dobře. Co tak jako vidím, nebo co slyším. Dobře. Já se na ní taky moc nedívám, tak jednou, dvakrát do týdne zhlídnu, ale jinak... A co posloucháte, jestli můžu vědět, protože vás jsem ještě neslyšel, abyste zavolal k nám, co posloucháte vy, jo, s tím se toto... Jo, dobře. Skoro po každý. Tak. Co tak. Poslouchám, no... Poslouchám na videu, čtu si různé alternativy, poslouchám rádia na videu, jo. Na videu, na internetu. Jo. Akorát se vám nelíbí takový to, vy to budete říkat, napadání toho křesťanství, té církve, to se vám asi nelíbí. No, nelíbí, protože mám jistý poznání, v životě jsem poznal jistý věci, ať už se to týče vylečených lidí a modlitev a takovýhlech věcí, a prostě... ateismus taky není nic dobrýho, je to ismus jako komunismus, fašismus prostě, a nevím, no. Dobře, tak jo. Děkujeme, už totiž přetahujeme. Děkujeme moc. Já vás zdravím, taky děkuju a dobrou noc. Nashledanou. Dobrou noc. Tak, já bych vám dal ještě na závěr slovo každému, můžete si tam říct, co chcete. Ještě začnu Honzou. Honzo, prosím tě, na závěr, jestli chceš vyjádřit tady k tomu, nebo cokoliv na závěr. Ne, protože v náboženství je tenký led. Ono, něco jiného je náboženství v takové té ryzí a původní podobě. Víra a pak ještě víra a pak ještě a velice odlišná věc je institucionalizované náboženství, tedy církve. To já jako velice přesně rozlišuju proti věřícím, který jak si věří sami intimně nějakého boha, a je to pro ně určitým způsobem morální imperativ. To znamená, že si ti lidi říkají, nemůžu si dělat, co chci, protože Bůh to vidí a mohu mě potrestat, tak to je, řekl bych, docela užitečný. Že to je docela fajn, že s takovými lidmi se docela dá jako žít, protože oni si nemyslí, že si můžou dělat, co chtějí. Jenom je mi líto trochu těch lidí, že musí mít nad sebou tu pevnou ruku, protože já vidím mnohem větší morálku v tom, když někdo nepotřebuje nad sebou to mít je, tu pevnou ruku a přesto... Ale nejsme všichni stejní, jako, jasně, a proto to neodsuzuje, ale jak se začne institucionalizovat a kádrovat a peskovat a prodávat odpustky, no tak samozřejmě v tu chvíli je zlé v mém v případě to odsuzuji velmi. Toliko k náboženstvím jakýmkoliv, si myslím, jo. To, ale velmi podobně jsou na tom ideologie, a tam mám ještě jedno hledisko. Ano. Ideologie by mě moc nevadily, dokud nesáhnou po násilí. Ano. Ale bohužel zatím všechny vítězné ideologie, které my pamatujeme v našich dějinách, tak všechny se neštítily zločinu, poprav, násilí, znásilňování, i těch lidí, kteří nechtěli mít nikdy nic se státem, politikou společného, tak je bez milosti týrali, popravovali, vraždili, ať to byli bolševici, nebo fašisti, nebo jiný zrůdy. Takže jakmile někdo sahá po násilí, ztrácí kredit jakékoliv filozofie, a jedná se o prosté vulgární znásilňování lidí a zotrčování a tak dále. Takhle to já vidím hodně primitivně, jednoduše, ale zase to má tu výhodu, že ten kompas je takový jako zřetelný a je na něj furt vidět. Tak to je všecko k dnešnímu pořadu. Hovk. Děkuju a Petře. No, já jsem chtěl teda vzat na závěr jenom ti odpověď na ten tvůj dotaz, jak jsi říkal, proč před tou židovskou synagogou tady u nás, jo? Tak je to prostě z toho důvodu, aby zase se vyvolal nějaký strach v lidech, protože ti se potom dobře ovládají, ty lidi. Ano. No a co se týče tady toho, jak teďka tady zmiňoval Honza ještě, že
o těch ideologiích a tak dále, takže tam bych s ním úplně souhlasil. Cirka na 100% ještě bych přidal, že podobně se v podstatě chovaly i různé církve, čili nechceš vstoupit do církve, seš propadl si ďáblu a podobně, takže se upolovalo, vraždilo a tak dále, to je to samé. Takže úplně, no, takže úplně v závěru bych zase řekl, a právě použiju zase teda, když se tady dneska hodně hovořilo o Bibli, tak zase použiju jeden citát z Bible na závěr. Ti, kteří Bibli znají, tak se určitě najdou nebo budou vidět přesně, kde to bylo. Cituji, pokud jste pod zákonem, nejste svobodní. Mm-hmm. Ano. Já Bibli neznám a dokážu si to domyslet. Děkuju vám moc, obon vám. Myslím, že to bylo docela přínosné dnes. Dokonce jsme ani nestačili tam dát žádnou písničku, tak já ji tam teď na závěr dám jako na ukončení. Tu, kterou jsme tam původně chtěli dát. Chlapa. Jmenuje se Chlap. Ano, a je to od kapely G-Spot. Ano, G-Spot. Honzi Piroutka. G-Spot Hradec Králové. Ano, ano, ano. Dobrou noc. Já vám moc děkuji. Dobrou noc, pánové, a s vámi se taktéž loučím, diváci a posluchači. Dobrou noc.